Tak dobré odpoledne, vážení zastupitelé, dámy a pánové. Zahajuji druhé zasedání zastupitelstva města Semily v roce 2018. Omluvení z dnešního jednání je paní doktorka Piková, pan primář Kraťuk, pan Chlupáč, pan Šimek a paní Stránská. A v tuto chvíli je přítomno 14 zastupitelů. Zastupitelstvo je usnášení schopné. Vážení přítomní, ze zasedání zastupitelstva města Semily je pořizován audiovizuální záznam, který bude v neskrácené podobě za účelem informování veřejnosti o průběhu zasedání zveřejněn na internetu a v kabelové televizi. Jako ověřovateli zápisu z minulého zasedání 12. února byl pan Flekna a paní Kuželová. Poprosím je o stvrzení správnosti zápisu. Paní Kuželová. Hezké odpoledne, zápis je v pořádku. Děkuji, pan Flekna. Dobrý podvečer, zápisem přečet podepsali v pořádku. Děkuji. Jako ověřovatele zápisu z dnešního zasedání navrhuji pana zastupitele Skalického a mám tady napsáno pana zastupitele Mazáka, to tady ještě není. Tak opticky se rozhlížím. Třeba pan C, prosím. Děkuji. Návrhovou komisi pan Pražák, paní Malá, pan C. A jako zapisovatele z dnešního jednání navrhuji paní Adélu Rekovou. A o těchto třech bodech dávám hlasovat, kdo je pro. Všech 15 přítomných zastupitelů. Děkuji. Teď z procedurálního hlediska máme na řadě schválení programu. Ráda bych vám na začátek předala několik informací. Za prvé, jako předkladatel budu stahovat bod číslo 2b. Máte ve svých podkladech zdůvodnění. Tento materiál byl předkládán jako zápůjčka sociálním službám, ale protože už obdrželi finance, tak vlastně pozbyl tento materiál důvodu, takže bude stažen. A zároveň k tomu byly upraveny rozpočtové změny. Takže tento bod nebudeme projednávat. A naopak bych vás chtěla moc požádat, abychom nově zařadili bod, který se týká revitalizace městského náhonu. Zařadila bych ho jako bod číslo 7 v rámci programu, kde se projednávají investice, to znamená za biotopové koupaliště. Zastupitelé ho obdrželi s předstihem, týká se pozitivní zprávy, že jsme obdrželi dotaci na revitalizaci náhonu a abychom mohli začít zahájit výběrové řízení, tak bych byla ráda, abychom tento bod dneska projednali. Takže v rámci jednacího řádu nejprve navrhuji zařazení bodu číslo 7 a to je nově revitalizace městského náhonu dotace. Prosím o hlasování, kdo je pro. Všech 15, bod byl tedy zařazen. A teď prosím technicky o hlasování o celém programu, pokud k němu nemáte nějaké návrhy. Tak, kdo je pro? Všech 15 je pro. Děkuji za schválení programu. A pojedeme tedy postupně. Bod číslo 1 je pravidelným bodem kontrola plnění usnesení. Pan tajemník zpracovává materiál pro zastupitele a nyní neevidujeme žádné usnesení přijaté zastupitelstvem, které by mělo ukládací doložku a nebylo splněno. Tento materiál vždy bereme na vědomí, k němu otevírám diskuzi, k navrženému usnesení, kdo je pro? Všech 15, děkuji. Dalším bodem je 1b, kontrolní výbor. Tento materiál předkládám už po 24. Týká se návrhu na obsazení předsedy kontrolního výboru a členy kontrolního výboru. Poprosím vás o návrhy na předsedu i na členy. Předseda kontrolního výboru musí být členem zastupitelstva. Nějaké návrhy, prosím? Nejsou. Materiál tedy projednán, ale nemůžeme schválit usnesení. Děkuji. Přejdeme k bodům, které se týkají financí. Finanční situace města, aktuální stav. Ještě jednou omlouvám pana místostarostu Šimka, který je na rekonvalescenci a dovolím si vás provést i body, které se týkají finančních záležitostí.
Máte před sebou informace o nesplacených dlouhodobých úvěrech k 28.2. 58 milionů korun. Předpoklad zadlužení s výrazným poklesem na konci letošního roku je 47 milionů. Zůstatek na běžných účtech ke konci února 51 milionů. Máte tam i porovnání výběru daní, což je vlastně predikce za 2 měsíce. To znamená, že k konci února loňského roku bylo na daních vybráno 15 milionů zhruba, v letošním roce je to 17 milionů, takže je tam zatím zvýšení o 2,275 milionů. Je to materiál informační a já k němu otevírám diskuzi. Nevidím. Materiál tedy zahrnuje i návrh usnesení, bere na vědomí informaci o aktuální finanční situaci města Semily. Kdo je pro? Všech 15 usnesení bylo přijato. Děkuji. Bod 2b tedy byl stažen z programu a pokračujeme dalším bodem. A to je bod zpráva o vývoji pohledávek po lhůtě splatnosti k 31.12.2017 a pohledávky dle zákona daňový řád. Pan tajemník vám předložil zpracovaný materiál, který vlastně ještě tuším dnes byl doplněn o opravenou tabulku. Měli byste mít připravenou na stole, kde došlo k součtovým chybám v řádu 100 korun, takže ty byly opraveny na základě předzastupitelské schůzky. Tak k tomuto materiálu otevírám diskuzi. Pan Mašek, prosím. Já mám jednu věc, kterou jsme už s panem tajemníkem probírali, s tím, aby pro příště tam byl pouze k 31.12.2017, jaký byl dluh, o co se to navýšilo v roce 2018, kolik bylo vymoženo a zůstatek. A aby tam nebyla takovýhle zbytečná velká tabulka, která je, si myslím, že zbytečná, nemusíme vědět, co bylo v roku 2003. To je zbytečný. Ale rád bych se ještě zeptal na tu dopravu znova, protože odpady, doprava odpady je strašně velká částka. Doprava je za 3,5 milionu, tam zůstává odpady skoro i za milion. Čili bych rád věděl, jak v tomto město bude postupovat, aby ty částky se byly vymoženy. To jsou vlastně 4,5 milionu, což je dost velká částka, která by stačila na to, co stavíme na ostrově. Děkuji, poprosím pana tajemníka o odpověď. Dobré odpoledne. Předpokládám, že budeme pokračovat, respektive postupovat tak jako doposud, tak jak nám to ukládá zákon. Já jenom chci upozornit, pokud se nemýlím, v těch odpadech, tam budeme moci očekávat navýšení, a to z důvodu toho, že na ohlašovně máme zavědováno zhruba 600 osob, kteří neplatí. Možná jeden platí a podle vašeho rozhodnutí i tyto osoby jsou povinné platit odpady. Bohužel vymahatelnost tam bude možná 1 promile. Takže můžeme očekávat v odpadech navýšení dlužné částky. Co se týče dopravy, zhledy vám to neřeknu, pokud tak z nějakou strukturu nebo nějak takto nějakou všeobecnou informací vám můžeme poskytnout. Písemně. Tak, pane Mašek, je spokojen? Děkuji za odpověď. Děkuji za odpověď. Jo, akorát jde o to, že pokud máme tolik lidí na městském úřadu, to je povinnost městského úřadu, aby jsme tady měli tolik lidí na trvalý bydliště, anebo to povinnost není. Protože 600 lidí je dost, když jsem se to dozvěděl, to je dost velká částka, dost velký počet osob. Já přemýšlím, jestli bych mohla poprosit paní Schovánkovou za matriku odpověď. Dobrý večer, takže na ohlašovnu se nedostane nikdo z naší vůle. Je to z vůle vlastně spoluobčanů na návrh osob. Není u nás to, že by se lidé hlásili účelově tím způsobem, že ukončí pobyt na území České republiky a potom za týden přijdou a ten pobyt si obnoví. Žádný takový případ tady nemáme. Všechno to je na návrh oprávněných osob, to znamená vlastníků bytu nebo uživatelů, kteří prostě ruší pobyty předchozím nájemníkům, kteří tam už nebydlí, zaniklo jim užívací právo, nebo rodiče ruší svým nezbedným potomkům.
trvalé pobyty, protože zkrátka ty děti tam skutečně také už nebydlí, mají dluhy a tak dále, takže ti rodiče nechtějí nést potom tíži vlastně toho, co napáchají jejich děti. A to jsou různé případy, to jsou třeba různí rozvedení manželé, bývalí druhové, družky a tak dále. Takže věřte tomu, že to postupně narůstá, narůstat to bude, sám stát si s tím neví rady, vymýšleli se různé varianty, jak tohle to řešit, ale všechno bylo špatně, nepodařilo se najít nějaké východisko z této situace, takže ten stav je takový, jaký je, a my s tím nic nenaděláme. Tak to prostě určuje zákon. A zase si vemte na tu druhou stranu, když vy budete v této situaci, přihlásíte se do městského bytu a zjistíte, že tam máte nějakého nájemníka, ještě přihlášeného bývalého, určitě přistoupíte k tomu, abyste se zbavili toho, aby tam byl nadále evidován, protože určitě nechcete, aby vám tam přišel exekutor třeba do bytu. Takže opravdu není to žádné účelové hlášení občanů na ohlašovnu. Tito občané jsou většinou k nenalezení, oni prostě někde pracují nebo se někde zdržují na ubytovnách nebo i účelově prostě nechtějí být nalezení, ale s tím my nemáme možnost cokoliv udělat. Jenom doplním, pokud ta otázka směřovala, jestli město může odmítnout někoho, kdo vlastně si přihlásí trvalé bydliště na radnici, tak to předpokládám znělo, jestli máme tu pravomoc. Takže město nemůže nikoho odmítnout, pokud proběhne, prostě pokud je podán návrh, probíhá řádné správní řízení, my posoudíme, jestli jsou splněny dvě podmínky, to znamená, jestli zaniklo užívací právo a jestli ta osoba skutečně v tom bytě nebo domě nebydlí. Pokud tyto podmínky jsou splněny, musíme prostě přistoupit k tomu úřednímu zrušení trvalého pobytu a spadne nám na ohlašovnu. Takže opravdu se v tom nic nedá dělat, posuzujeme pouze tyto podmínky. Takže nemůžeme v tom postupovat jinak, než nám zákon ukládá, protože samozřejmě je ta možnost odvolání a ve věci pak rozhoduje krajský úřad. Děkuji. Ještě někdo do diskuze? Pan C., prosím. Dobrý odpoledne. A ještě se to následně prověřuje, to znamená, pokud někdo mezi tím třeba už tu situaci má vyřešenou. Já si myslím, že jsou případy, kdy ty lidi už to vyřešený mají, ale jsou v evidenci tady přihlášený, jsou tady dál? Víte, ono to je složité. Ta kategorie je jedna, kategorie těch lidí je jednak ta, kteří opravdu nechtějí být nalezeni, protože prostě mají jakési problémy, buď je hledá policie, nebo mají vesměs dluhy, takže ti prostě nechtějí být nalezeni. Většinou ani nepracují, někde se nám poflakují. Pak to jsou kategorie občanů, kteří se nemohou nikde přihlásit, protože oni bydlí někde v podnájmech, bydlí na ubytovnách a tam je potřeba souhlas vlastníka, ubytovatele a oni ho prostě nedostanou, takže i kdyby chtěli, tak oni se tam nemohou přihlásit, ano. No a pak je ta třetí kategorie, kterým to je jedno, prostě neřeší tu situaci, ale my opravdu vesměs, pokud rušíme trvalé pobyty, tak my nikdy nemáme kontaktní adresy. Ti lidé mnohdy ani nevědí, že se jim ty trvalé pobyty ruší. Pokud se nám podaří samozřejmě zjistit, abychom měli vůbec kam doručovat, aby to nebylo všechno fikcí, tak se snažíme i kontaktovat ty osoby, aby se nám přihlásili k tomu trvalému pobytu někde jinde, protože pro nás je to snažší. My přece nepovedeme 30 dnů správní řízení, když bychom měli tu možnost, abychom na ně působili, že se mají někde přihlásit. My o nich opravdu většinou nevíme a o kterých víme, tak na ně působíme tak, že se opravdu třeba přihlásí a my pak to řízení jakoby zastavíme. Fakt jako v tomhletom, to jsou v rámci Libereckého kraje, to je snad 150 tisíc lidí, kteří jsou hlášeni po ohlašovnách. Jo, je to celostátní problém tohleto. Chtěli to přehodit různě na, že se přihlásí ty osoby potom po určité době na další příbuzné osoby a dokážete si představit, co by to vyvolalo. Ta otázka předpokládám směřovala i na to, jestli když je přírůstek, jestli je i úbytek toho čísla, takže opravdu se snažíme s místní znalostí. I vím, že jsem podepisovala několik za poslední dobu rušení trvalých pobytů, takže jde to obousměrně, pokud je to možné. Děkuju. Ještě nějaké otázky k závazkům, pohledávkám? Nevidím. Děkuji.
Požádala bych vás, abychom vzali tyto informace na vědomí, tak jak je předloženo tady k 31.12. Kdo je pro? Všech 16 zastupitelů, usnesení bylo přijato, všichni byli pro. Děkuji. Máme tady další materiál, který se týká rozpočtových změn. Tam jsem vám avizovala, že došlo k úpravě, která se týká sociálních služeb, takže jste obdrželi upravený materiál. Máte předloženy rozpočtové změny, které se týkají Muzea Pojízerské galerie, Sportovního centra a dále vyjmenované rozpočtové změny. Tak k tomu otevírám diskuzi. Nevidím, poprosila bych tady, abychom hlasovali o usnesení schvaluje A, B a C. Kdo je pro? Všech 16, usnesení bylo přijato. Děkuji a předávám slovo panu místostarostovi Sáblovi. Dobré odpoledne. Dalším bodem je žádost sportovního klubu Semily o zvýšení příspěvku od 30 tisíc na údržbu sportovního stadionu. Osobně bych doporučoval této žádosti vyhovět a otevírám k tomuto bodu diskuzi. Pokud není k navrženému usnesení, kde bereme na vědomí žádost, revokujeme původní usnesení, schvalujeme zvýšení objemu peněžních prostředků v grantovém programu a schvalujeme poskytnutí dotace z grantového programu a schvalujeme rozpočtovou změnu, kde jenom upozorním, že tam bylo napsáno v usnesení rok 2018 část první a je to část druhá. Kdo je pro? Všech přítomných 16 usnesení bylo přijato. Děkuji. Děkuji. Přebírám slovo k dalším bodu, který se týká informace zápisu z valné hromady MMNA AS. Tak, jak se již stalo zvykem, tak vám vždycky předkládáme zpětně do zastupitelstva zápis na vědomí z valné hromady, která schválila všechna usnesení, která jsme předběžně projednali, plus jsme převzali informaci, která se týká průběžného výsledku řešení nabytí daně z nemovitosti a očekávaném hospodářském výsledku, ale konkrétní čísla vám samozřejmě předložíme ke schválení. Takže je to pouze informativní materiál. Otevírám diskuzi. Pan Mašek. Já jsem minule nebyl, předtím jsem se tady ptal na tom, že město Semily, když nemocnice je společná pro Jilemnice a to, tak rozšiřuje některé oddělení, chce rozšířit. Bohužel do současné doby tam kiosek žádnej není. A já jsem žádal, aby se o tom jednalo, aby ta kuchyň zajišťovala i ten kiosek. To bych se rád zeptal, jak v jakém stavu to je a proč to za ty 3 nebo 4 měsíce není ještě. Tak pan místostarosta Sábel, předseda dozorčí rady. Na dozorčí radě to opakovaně řešíme. Nechali jsme si od pana předsedy představenstva doktora Kalenského předložit kompletní kalkulaci, jaké byly náklady a tržby v době, kdy kiosek provozovala nemocnice. Zde byla nastíněna nějaká ztráta zhruba ve výši 300 tisíc korun ročně. Domluvili jsme se na tom, že se pokusí, protože tam jsou výdajové automaty jak na nápoj, tak na jídlo, jako jsou bagety nebo něco podobného, sušenky a tak podobně. Domlouvali jsme se na tom, že zkusí rozšířit tento sortiment, vzhledem k tomu, že výdejnost těchto automatů se pohybuje kolem 25%, tak firma odmítla doplnit další automat. Domluvili jsme se na tom, že z horního pavilonu přesunou jeden automat na jídlo do chirurgického, kde je většina ambulancí a je tam největší koncentrace lidí. A zároveň dneska jsme na jednání dozorčí rady doporučili představenstvu, aby udělali anketu mezi zaměstnanci a mezi pacienty, jestli by o to měli zájem a případně jak často by to navštěvovali, co se týká především těch zaměstnanců, aby jsme si dokázali vyhodnotit tu investici. Osobně jsem panu předsedovi doporučil, že případná ztráta 200 tisíc není tak markantní v půl miliardovém obratu nemocnice, která by se nemohla utáhnout, takže stále to řešíme.
děláme kroky k tomu, aby došlo aspoň třeba k částečnému otevření, to znamená třeba 2 hodiny dopoledne, 2 hodiny odpoledne, ale aby ty pacienti tu možnost měli, obzvlášť teď, když byly zakázány návštěvy z důvodu chřipkové epidemie, tak opravdu ta dostupnost těch toho, ať už to je různý ovoce, zelenina, tak podobně, co prostě tam ty návštěvy nosejí, tak nebyla a věřím k tomu, že v letošním roce ten kiosk bude znovu otevřen. Já děkuji a doufám, že to bude doopravdy, protože jako je to potřeba. Zaměstnanců tam máme dost a máme tam i dost pacientů a je potřeba se o to starat. Ne, prostě to zahodit za hlavu. Určitě za ten podnět děkuji. Víte, že se o to opravdu snažíme, jak tady pan místostarosta říkal, já jsem taky zaznamenala, přece jenom teďka byla dlouhá pauza, kdy byl zákaz návštěv a třeba i přečíst si noviny a nebo mít nějaké informace na té následné péči je určitě fajn. Takže pořád se o tom jedná, nezapadlo to. Tak k tomu, k valné hromadě, k zápisu, nějaké dotazy, pance? Je možné, aby jsme dostávali zápisy z dozorčí rady? Jako zastupitelstvo údajně, to vy asi víte, že údajně zápisy z dozorčí rady krajské nemocnice jsou veřejně vyvěšeny. Tak já můžu odpovědět na tu krajskou nemocnici, protože tam jsem předsedkyní dozorčí rady. Ano, zápisy z jednání dozorčí rady krajské nemocnice jsou vyvěšeny, ale oni jsou v podstatě hodně, jak bych to řekla, obsahují materiály z představenstva, je to po dohodě s představenstvem, takže tam ano, na zápisy z dozorčí rady MMN AS poprosím pana Sábla. Já myslím, že v tom problém nebude. V podstatě, když jsme měli tady na minulém nebo předminulém jednání zprávu o činnosti dozorčí radě, tak zde bylo vlastně podrobně vypsáno, co všechno jsme řešili. Myslím si, že to není problém tu zastupitelům posílat. Děkuju. Ještě něco? Ještě mám jeden dotaz. Je něco nového ohledně ty zubní ambulance? Mezi lidmi jsou informace, že ta firma od toho odstoupila nebo chce odstoupit? Poprosím opět pana Sábla, že on byl dneska na jednání dozorčí rady a nemám podrobné informace, jenom než se to dopíše, tak máme ale pozitivní zprávy, protože teď jste možná zaznamenali v tisku, že naopak připravujeme otevření rehabilitační péče, takže pořád ten posun nějaký je. Poprosím o informaci. Dneska jsme to projednávali na dozorčí radě, respektive předseda představenstva nás informoval o dalších krocích. Pan doktor Macko odmítl smlouvu podepsat, tak jak byla původně nastavená to, co jsme tady schvalovali v zastupitelstvu, takže dozorčí rada představenstvu doporučila, aby učinili právní kroky ve smyslu, že nemocnice jednala v dobré víře a vynaložila nemalé prostředky za tím projektem, takže uvidíme, jak tohle dopadne, ale určitě budeme chtít, aby se pan doktor Macko finančně podílel na těch nákladech, které nemocnice v uvozovkách zbytečně vynaložila. A co se týče projektu zubních ambulancí, tak ten nekončí. V tuhle chvíli jsme oslovili studenty na lékařských fakultách, konkrétně v Hradci a v Olomouci zatím, s tím, že jim nabízíme roční stipendium, že bychom jim financovali vlastně to studium za to, že by následně nastoupili zde do nemocnice a vykonávali zde svoji praxi. S tím, že jim nabízíme, že vlastně budou mít zařízený ambulance nově, budou zařízený tak, jak oni si přejou, to znamená, že s nimi bude konzultována ta finální podoba té konkrétní ordinace a pak budou mít možnost po několika letech si ty ordinace odkoupit a bude to jejich majetek. Takže nadále to pokračuje, v tuto chvíli se provádí revize projektu, kde se pravděpodobně dojde ke snížení z 8 na 5 ambulancí plus dentální hygiena. Děkuju. Nějaké další otázky? Nejsou? Děkuji. Poprosím, abychom vzali na vědomí zápis ze 7. valné hromady, která se konala 15. února. Kdo je pro? Všech 16 usnesení bylo přijato. Děkuji. Začínáme body, které se týkají investic. Tak jako pravidelně každoročně vám předkládáme materiál, který je vlastně souhrnný, zahrnuje jak investice za rok 2017, tak i výhled na rok 2018. Máme připravenou PowerPointovou prezentaci těch konkrétních projektů. Tím, že jste měli i odkaz na ty materiály, tak doufám, že jste si je mohli prostudovat, protože jsme to nakonec netiskli, přeci jenom by to bylo spousta barevného papíru. Omlouvám se těm, kteří sedí zády, ale určitě můžete si ty materiály když tak nalistovat. I jsem přemýšlela, jestli vám to nevytisknu, abyste v tom mohli když tak případně listovat. Můžeme se o tom pobavit.
Museli bychom koupit 3 televize, aby nám to všem vyšlo, aby jsme všichni viděli. A to přeci jenom v rámci úspor je jednodušší vytisknout asi 2 prezentace na papír. Takže jestli můžu k těm investicím zpátky, tak za rok 2017 máte souhrn, kdy vlastně celkové náklady na investice byly 25 milionů. Máme to rozděleno na projektové dokumentace, investice 12,8, projektové dokumentace 3 miliony a opravy komunikací přes 10 milionů korun. Na počátku máte vlastně vyjmenovaný seznam těch akcí, my jsme vybrali přece jenom ty největší, těch je zhruba 18 a já si jenom v krátkosti dovolím některé z nich tady odprezentovat, protože byly ty významnější. Takže jako první je to na ostrově Mlatová cesta, je tam vždycky fotografie před a po pro to srovnání, celkové náklady 292 tisíc, došlo vlastně k výraznému posunu v rámci špičky ostrova, pořád pokračujeme v dotacích vody. Druhou investicí byla modernizace výtahu v sociálních službách, už opravdu moc potřebná. Tam se nám podařilo získat také dotační prostředky ve výši 1,3 milionu z MPSV a celkové náklady byly 1,8 milionů. Chodník v řekách, určitě si pamatujete, že jsme tady projednávali, že to je ten nejvíce zatížený chodník ke škole, tak skutečně došlo k jeho kompletní rekonstrukci. Náklady byly téměř 500 000 korun, ale je to určitě výrazná změna a my ho zahrnujeme do té následné etapy regenerace sídliště řeky. Vlastně ho jsme ho výjmuli z těch budoucích nákladů, protože pořád je to v souladu s tím projektem. Pak jsou to okružní křižovatky, máte tady Bořkovskou, vlastně jedná se o 2 okružní křižovatky, teď budou dokončované a zároveň revitalizace Brodské a ty celkové náklady jsou 30 milionů korun a podíl města se nám podařilo snížit na 3,5 milionu korun. Pak je tam chodník u Koštofranku, včetně opravy zdi. Zase se pohybujeme zhruba o 500 000 korun a jsem ráda, když vidíte pak to srovnání, že jde skutečně o velkou změnu v rámci té opravy. 6. investicí byla infrastruktura v ulici Václava Otočka. Dnes je vlastně už komplet dokončená. Je to infrastruktura pro 5 domů, které už jsou ve výstavbě a celkové náklady byly téměř 3 miliony korun. A pak je to lávka u zámku, důležitá strategická tepna pro hlavně pěší dopravu, celkové náklady 1,3 milionů korun a vlastně kompletní přestavba lávky. A pak je to dokončení schodů v Palackého sadech, 543 tisíc, vlastně jsme dokončili kompletní návaznost v rámci Palackého sadu, aby se dalo vystoupit až úplně nahoře, včetně té plochy, kdy jdete po trávě. A rádi bychom a připravujeme vlastně návaznost na přechody pro chodce, aby bylo možné jak u krematoria, tak vlastně i v rámci školy a skautské klubovny bezpečně přejít. Pak jsou to zvedací vany v sociálních službách, někdy i za málo peněz hodně muziky by se dalo říct, ale tady je to výrazná pomoc pro ošetřovatelky, pro personál. My i v letošním roce budeme žádat vlastně MPSV o dotaci na rekonstrukci sociálních službách, aby se ta péče neustále zlepšovala. Náklad 304 tisíc. Hřiště na ostrově, vlastně pískoviště, kolotoč, houpačky, které jsme doplnili i o houpačku pro malé děti. A teď se nemůžu vzpomenout na to, jak se jmenuje ten jelen s tou pružinou. Houpací jelen. Celkové náklady 533 tisíc. Rekonstrukce místních komunikací, jak už jsem říkala na začátku, přes 10 milionů korun, máte je tam vyjmenované, tady se konkrétně jedná o Volkerovu, kapitána Jaroše a Ivana Olbrachta a je to 6 milionů korun. Další oprava komunikace Antala Staška, 601 tisíc korun, také kompletní rekonstrukce. A pak jsou to chodníky ve Slunečné ulici, 1 milion korun. Vlastně také kompletní rekonstrukce. Pak je to družstevní ulice, vlastně je to investice, která souvisí s kruhovými objezdy a s budoucím průtahem. A je to 2 miliony 345 tisíc. Pak jsou to i drobné investice, co se týká hasičské základny.
Tak víc než 10 let jsme usilovali o to, abychom zlepšili hlavně kvůli výjezdovým podmínkám a rozhledovým podmínkám cestu, takže vlastně došlo k kompletní vybudování nové příjezdové komunikace, která snese vysoké zatížení, včetně parkovacích míst. To znamená, že jednotka, pokud je povolána k výjezdu do 10 minut musí vyjet, tak má zabezpečeny ty nejlepší podmínky k tomu, aby mohli přijet autem a odjet. A zároveň jsme museli rekonstruovat střechu, na kterou se nám podařilo získat dotace z Libereckého kraje. A pak jsou to i drobné stavby, jako jsou přístřešky na kontejnery na Olešce. Diskutovali jsme je tady, to je zhruba 97 tisíc korun. A i drobnější investice, jako je například podchod, úprava vstupu, zastávka v Benešovské ulici, cvičební prvky vlastně u penzionu anebo koupelny v sociálních službách. Přiblížím k závěru. Projekty, které jsme připravovali, tak je zastávka v Tyršově ulici, kde jsme opravdu zkoušeli najít to nejlepší řešení, protože to přemístění v rámci všech podmínek, které to musí splnit na výjezd autobusu a tak dále, tak se nám nakonec podařilo a vlastně náklady na projekt v současné chvíli byly 20 000 korun a máme v rozpočtu schválenou částku 800 000 na realizaci. A pak je tam projekt zeleně regenerace sídliště Jižní Luční, v tom bychom chtěli výrazným způsobem pokročit v rámci regenerace sídliště, protože teď už bude možnost žádat třeba i o dvě sídliště najednou, takže doufám, že se nám podaří v tomhle posunout. A pak je to pro nás úplně zásadní a důležitý projekt pasivní budovy mateřské školy Treperka, to projednáváme jako samostatný bod, takže k tomu asi nebudu dále komentovat. Revitalizace sídliště Oleška, také přípravný projekt, máme v rozpočtu ještě i finance na parkování, že to je opravdu problém, který potřebujeme řešit. Bezpečné chodníky, toto je příprava projektu, ale v rámci rozpočtu máme i alokované finanční prostředky, pokud by se nám podařilo získat dotační titul. A je tam i chodník do Chuchelny, vlastně minulý týden proběhlo projednání s majiteli dotčených pozemků a pořád pokračujeme tomu, abychom mohli ten projekt zrealizovat. Co nás do budoucna čeká a co je dlouhodobá vize, ale i věc, kterou opravdu budeme se snažit zrealizovat ideálně z přeshraniční spolupráce, je v rámci Greenway jezera Lávka v Bítouchově. Přeci jenom, kdo tam chodíte na procházky, tak víte, že opravdu je potřeba a zaslouží se revitalizaci, takže jsme připravili projekt, který nám to bude umožňovat. Další zcela strategická věc je dopravní terminál, kde jsme se nechali zpracovat studii lokalit. Možná vám k tomu můžu teď poskytnout aktuální informace, že jsem byla přítomna na jednání v Praze, kde dotčené orgány připomínkovaly zadání té vyhledávací studie, kdy vlastně SŽDC a s Českými dráhami ve spolupráci připravuje konečné rozhodnutí na to, abychom mohli přemístit autobusové nádraží k vlakovému. Takže jsem se zúčastnila jednání, kde jsem připomínkovala postup prací. Oni se přijedou podívat i na místo a mělo by to být někdy zhruba v květnu hotovo k našemu projednání. A pak je to ještě další projekt, který se týká mateřské školy, a to je provizorní mateřská škola na Komenského náměstí, číslo popisné 146. V současné chvíli jsou náklady na projekt 219 tisíc. A pak jsou to akce pro radost, jako je Zvonička v Bítouchově, kde nás projekt stál 30 000 korun, ale chtěli bychom ji v letošním roce komplet revitalizovat, protože už si to jako památka opravdu zaslouží. Zase jenom možná vsuvku, i když to není úplně semilské, ale kdo jste zaznamenal, tak Věšadlový most v Bystré se stal památkou roku 2017 za Českou republiku. Z toho mám taky velikou radost. Takže ten souhrn jsem vám už říkala a pak máte v součástí materiálu i výběr akcí na letošní rok, že jsme to projednávali v rámci rozpočtu, tak možná vyberu jenom opticky pro připomenutí, že jsou to i drobné stavby, jako je zateplení budovy v Jizerské ulici, budovy školníka, dokončíme zateplení budovy Kačenky, čeká nás dokončení projektu Efekt na výměnu veřejného osvětlení, regenerace sídlišť, už jsem zmiňovala, ale i hlavně opravy místních komunikací a dokončení okružních křižovatek. Tak snažila jsem se to vzít v rychlosti, ale přesto jsem moc ráda, že těch investičních akcí bylo hodně. Daří se nám opravovat, udržovat, protože toho majetku má město přeci jenom poměrně dost.
takže je potřeba se o něj opravdu starat a rozvíjet. Tak, děkuji za trpělivost k prezentaci a samozřejmě otevírám diskuzi. Tak, budu se snažit popostupně, pan Flekna a pan Křapka. Takže ještě jednou dobrý podvečer. Já bych se chtěl zeptat tadyhle k jednomu výběru z investičních akcí. Zateplení budovy ČP 457, naše hodně diskutovaná mozaika, jakým způsobem se to vyvíjí a jestli bude vidět, nebude vidět ta mozaika nebo něco takového. Dobře, ona se ta akce skutečně jmenuje Zateplení té stěny, ale všichni víme, že na té stěně je mozaika, tak já možná řeknu tu anabázi, protože my jsme v určité fázi zjistili, že mozaika bohužel nejde sejmout, protože je napevno vlastně spojená s tou omítkou. A přesto bychom rádi splnili zadání zastupitelstva, ale zároveň zachovali mozaiku, takže já jsem pozvala odbornici na mozaiky a na architekturu. Možná jste ji zaznamenali, že jsme tady někdy v nedělní dopoledne s plošinou tu mozaiku obhlíželi. Obdrželi jsme od nich zdarma odborný posudek, který vlastně doporučuje překrytí mozaiky dřevěnou konstrukcí a zateplení případně vláknem, které vlastně zajišťuje to, že nebude ta mozaika se do budoucna odlupovat, že bude prostě zajištěna. Takže splníme zadání zastupitelstva, mozaika nebude sejmuta, bude zakryta, ale bude zakryta tak, aby nedošlo k jejímu dalšímu poničení. Tak, další otázky měl pan Křapka. Dobrý den, já jsem v té chvilce, když paní starostka říkala o dokončení schodu a o přechodech pro chodce ve Vysocké ulici, zaslechl jsem tam slovo krematorium. Nevím, jak jsme daleko s tou realizací toho přechodu u krematoria, ale já bych navrhoval, aby než ten přechod tam bude dodělán, aby jsme město v součinnosti s pohřební službou vyřešili bezpečnost těch lidí, protože já jsem tam byl na jednom rozloučení a tam od Vysokého nad Jizerou letěl nějaký spěchající automobilista a málem tam došlo k vážné dopravní nehodě, protože ti lidé s těmi věnci tam rozrušení tam přecházeli, ty tam ještě vyjíždělo auto a na poslední chvíli teda za velkého vřískání pneumatik asi metr zastavil teda před tím vyjíždějícím vozidlem a před tou skupinkou lidí. Tak jestli by nešlo, že by nějak se to skoordinovalo a že by třeba městská policie, i když teda má samozřejmě práce dost, jestli by tam nějak třeba mohla chvilku vždycky hlídkovat. Je to jenom takový můj nápad, ale tady jde o životy lidí, skutečně jsem u toho byl. Jo, tak to je tak všecko, na co bych se chtěl zeptat. Děkuju. Moc děkuji za ten podnět, určitě se nad tím zamyslíme. Problémem je, že se tam těch rozloučení koná hodně a nikdy se nedá, a teď se strašně omlouvám, že to vyzní jako negativně, odhadnout, kolik přijde lidí. Jo? Že někdy je třeba to množství tak obrovské, že parkují úplně všude, samozřejmě jsem toho byla taky jako mnohdy účastná. My se hlavně budeme snažit udělat jeden bezpečný přechod na to, aby se mohlo skutečně v tom užším místě a ne v tom širokém místě, kde to parkoviště je, prostě přejít. Bavili jsme se i o snížení rychlosti, znovu to zkusíme otevřít, provedu to samozřejmě s velitelem městské policie. Asi vám na to nemůžu teďka konkrétně odpovědět, ale to místo se určitě musí řešit. Jezdím tam sama několikrát denně a mně teda přijde, že více jak 50 se tam jet nikdy nedá, ale samozřejmě pokud někdo spěchá a nedodržuje rychlost, tak je to strašně nebezpečné. Moc děkuju. Tak další podněty, pan Pražák, prosím. Jo, pardon, promiňte, poprali jste se, dobře. Tak pan Pražák. Dobré odpoledne, podvečera, se omlouvám, jsem tady udělal nějakou menší potopu. Já teda se zeptám na dvě věci, když už jste tam pan Flekna nakousnul u ty mozaiky, to je nějaký nástřel cenový, teda kolik tato věc konkrétní, ty zakrytí ty mozaiky bude stát, že jsme se o tom bavili před měsícem, nebo kdy bylo to docela bouřlivý, ty částky tam lítaly docela velký. A tak to je jedna věc. A druhá věc teda, to bych se možná ptal pana Bělonohýho, když už pan Křapka nakousnul to krematorium. My jsme na ty stavební komisi se bavili o tom radaru, který by tam hodil ten semafor, že by tam ty lidi to zbrzdilo, zastavilo na červenou a pustilo dál, pokud by jeli to. A myslím si, že tam k tomu nebyl žádný negativní stanovisko, že by to nešlo. Tak jenom v jaký to je fázi.
Tak já odpovím na mozaiku. Poslední předpoklad je, že se vejde, nebo takhle, musíme se vejít do částky, která je určená participativním rozpočtem, to je základní zadání. A ta dřevěná konstrukce, tuším, je odhad asi 20-30 tisíc, to znamená, měli bychom se do té částky vejít, prostě s tím počítáme, aby se to výrazně neprodražilo. Co se týká toho druhého podnětu, poprosím pana Bělonohého. Dobré odpoledne. Já jsem to bral jako nějaký podnět při řešení toho, řekněme, celého prostoru toho přechodu krematoria, že by to bylo dobré to doplnit. Takže rozhodně za sebe říkám, že jsem nezačal podnikat kroky, které znamenají požádat odvod dopravy o semafor v tom místě. Pokud to tak jako bylo pochopeno, tak se ještě asi o tom radši pobavíme, ať si řekneme, jak bychom měli postupovat, ale zatím se v tom, řekněme, jako nic konkrétního neděje. Bral jsem to jenom jako podnět při řešení té celé lokality. Jestli jakoby by to vůbec šlo samostatně také řešit, tak je to spíš pak na komunikaci mezi odborem dopravy, námi a zástupcem policie. Děkuju. Pan Mašek? Já jsem se jenom chtěl zeptat, ta lávka u zámku byla provedena v pozdější termín, nebo dodržen termín. Rád bych jednak věděl, o kolik se to snížilo, kolik zaplatili penále, to je první věc. A druhá věc, měly by tam být znova provedena protažený kabely a všechno. Jsme to probírali, čili jestli to tam bylo uděláno, nebo nebylo. Tak poprosím pana Bělonohého. Jako nový. Nevím, z čeho čerpáte, ale firma splnila termín úplně bez problémů. Já mám předávací protokol s datumem, dokonce vím i, jak to bylo, že oni už měsíc před ukončením to mohli předat, ale řekněme otáleli, takže to stihli ještě asi jenom o 14 dní dřív, jinak to stihli dřív o měsíc. A ty chráničky, které tam koukají, to není věcí stavby. To je věcí přeložky ČEZu, který to má naplánovaný, naprojektovaný, vysoutěžený a mají, myslím, jestli se nepletu, to do konce května dodělat. Já myslím, že asi pan Bělonohý i teda řekl úplně všechno. Já teda jsem to ještě jako správce zařízení teda nepřebral, takže opravdu skutečně jako to není ta akce dodělaná, ale jak pan Bělonohý říká, má to nějaký datum. A pokud to nebude, tak samozřejmě by asi jak město, tak asi firma ČEZ by měla vstoupit do nějakého řízení a nějaký smluvní pokuty z toho vyvolá. Takže nejsme v prodlení, pokuta není žádná a je to věcí ČEZu, oni přeberou staveniště a budou si to sami řešit při naší stavbě, je to v pořádku, shrnuto. Tak, nějaké další podněty, otázky do diskuze? Ano, paní Krajicová. Jo, dobrý večer. Já jsem si jenom chtěla zeptat, je to ohledně ty zastávky Tyršovy, která se teda bude teď měnit poloha, tam teda někdo do ty zatáčky, k tomu Penny Marketu. Mně spíš jde o to, že vlastně ta zastávka tam byla vybudovaná někde před nějakými 6-7 lety. Proč teď najednou se to zase mění, že už tam vlastně byla v té ulici, akorát se to posunulo dál, určitě se na to teda vynaložili nemalé náklady a teď zase teda se to znova bude překládat. Přemýšlím, jak na to mám odpovědět, abych nikoho neurazila. My jsme chtěli tu zastávku mít v tomhle místě. Diskutovali jsme o tom dlouho, protože je to naproti domu dětí, je to ve strategickém místě docházkové polohy, ale protože člověk, který bydlí v tom domě, který je přímo součástí nebo navazuje na tu autobusovou zastávku, už několik let prostě protestuje. Nemáme vlastně dořešeno kolaudační řízení a dochází tam k nějakému vsakování vody, tak my se snažíme být vstříc a tu zastávku přemístit. Pokud by to nebylo z požadavků těch lidí, kteří tam bydlí, tak ta zastávka je vyhovující, nevadí to ani dopravě, je to všechno v pořádku, je to prostě požadavek občana města. My jsme to v rozpočtu schvalovali, mohli jste říct, že s tím nesouhlasíte,
ale je to prostě hledání nějaké varianty, protože ideální varianta na to, aby to všichni měli dost blízko, není. Můžeme se dohadovat o tom, jestli víc chodí lidí z Penny Marketu s nákupem, anebo víc dětí, které dojíždějí z domu dětí. Takže kdyby bylo na mě, tak i já jsem měla problém s tak obrovskou částkou v rozpočtu, že původně jsme předpokládali, že bude třeba maximálně 300 tisíc, ale pojďme se o tom pobavit a zkusit říct té majitelce domu, že to nepřemístíme. Víte co, já zase na druhou stranu ty majitele toho domu chápu, protože jako jestli tam jim to teda způsobuje nějaký vlastně újmy, jo, mají to teda vlastně, že jim to tam teda vlastně říká, že jim tam tyčí nějaká voda, jo, takže to asi není udělaný dobře, takže proč se to už neřešilo tenkrát, když se ta zastávka teda tam připravovala a dělala, jo, spíš jako o tohle to jde. Já nejsem proto, aby to, ať ta zastávka je jinde. Tady by spíš jako měly být jakoby v zodpovědnosti lidí, kteří tenkrát to tam takhle připravili a takhle se tam ty stavební práce nebo ta zastávka takhle udělala. O tohle to jde. Poprosím pana Bělenoha, já jenom, abych to převedla za té technické roviny, může se stát nám, že tady bude někdo sedět za 10 let a řekne, že jsme rozhodli o něčem, co by přemístil, to je prostě život. My jsme měli technické řešení, které odvádí ty vody. Ty vody, které skutečně dneska stékají jakoby k objektu, tak hodně špatně odtýkají, i když tam je nějaký úžlabí, takže jsme navrhovali, že tam dáme odvodňovací žláb, řekněme dimenze nadstandardní, skoro bych řekl pro silnice, pro dálnice a tak dále. Majitelka jasně řekla, že stejně nebude souhlasit s kolaudací, když to tam dáme. Takže jsme měli na výběr. Dáme 150 tisíc do odvodnění a neskolaudujeme, a nebo budeme řešit dál přemístění zastávky. Táhne se to asi 4 roky, po 4 až 5 letech je tohle stanovisko. Takže my máme technické řešení, aby jsme ji nepoškozovali. Ale problém je v tom, že tam je ta zastávka. Tam není problém ve vodách, že jo? To víme. Děkuji. Tak nějaké další otázky, pan C. Já bych se k tomu ještě zeptal. To vlastník ty nemovitosti nedal, musel přeci dát souhlas při stavebnímu povolení. Nedal. To. Tak poprosím pana Petráka za stavební úřad. Člověk erudovaný k odpovědi. Dobrý večer. Já jsem tuto akci před 7 lety zdědil. Tenkrát ještě jsem dělal i silniční stavební úřad, jakož dělám jenom speciální, jsme se nějak dohodli. Ten problém tam jako samozřejmě byl, bylo to řádně doručováno veřejnou vyhláškou, všichni to věděli, protože tam bylo mnoho účastníků řízení a dokonce to bylo doručováno mnoha lidem osobně, takovým tím jako takže z hlediska doručování žádný problém není. Problém v té Tyršové ulici já vidím v tom, že prostě se zvednula niveleta té komunikace. Se to prostě zaasfaltovalo, jako teď mluvím technicky. A to byla asi vada projektu. To nevím přesně, jak to k tomu došlo. Ale jako skutečně je pravda, že ta voda prostě z té komunikace teče blbě, špatně, pardon. A že třeba to řešit, a já si myslím, že co říkal pan kolega Bělonohý, takže tu zastávku přemístit jako je dobré řešení. Dobře, děkuji za tu připomínku. Tak nějaké další dotazy k materiálům týkající se investic? Určitě, pan Mašek. Nezlobte se na mě, ale z komunikace voda nestýká do toho baráku. Je špatně postavený chodník, který z toho chodníku to stýká do baráku. Takže jako řekněme si, jak to je. Prostě chodník je špatně udělaný a ten sklon je špatně. Ty samé problémy budou za chvíli v té ulici, který se chce dělat naposled, proti tomu zlatnictví a hodinářství, kde zase ty okna v některých místech jsou na úrovni nebo pod úrovni chodníku. Takže se prostě to je špatně udělané. Je to potřeba prostě kontrolovat a prostě udělat to tak, aby to prostě vyhovovalo. Tak někdo další nějaké dotazy k materiálu? Nevidím, děkuji. Poprosila bych vás, aby jsme vzali materiál na vědomí. Bere na vědomí informaci o realizovaných investičních akcích za rok 2017 a plánovaných na rok 2018. Kdo je pro? Všech 16 pro, usnesení bylo přijato. Děkuji.
Máme před sebou materiál, který se týká mateřské školky Treperka. Jenom v krátkosti shrnutí, protože je to materiál, který je zde opakovaně, právě protože to je zcela zásadní projekt, který vlastně připravujeme už více než 3 roky. Skutečně z důvodu rozšíření kapacit potřebujeme postavit školku pro 100 dětí. Máte v materiálu popsán ten zásadní postup, kterým jsme se vlastně ubírali. Máte v materiálu i srovnání s případně jinou variantou, s ostatními školkami, s kontejnerovou školkou, s řešením. Zdůraznila bych asi to, že částka, která vlastně je přímo na realizaci té mateřské školky, to znamená té budovy, té stavby, je 52 milionů bez daně, tedy 63 milionů z daní a všechno ostatní jsou náklady, které musíme bohužel k té stavbě vždycky přičlenit, ať jsou to terénní úpravy, zeleň, prvky, oplocení, gastro, demolice, parkoviště, přípojky vody a přeložky sítí. Takže to je vlastně součást těch dalších nákladů. Z čeho mám radost, a to jste dostali jako doplnění materiálu, k tomu se týká hlavně financování. My jsme vlastně minulém týdnu obdrželi už písemné potvrzení, získání 25,3 milionů, které jsou dotace ve výši 30% z celkových nákladů, týkající se výstavby mateřské školky. Je to výzva v operačního programu Životní prostředí. A druhá část toho financování se týká vlastně setkání vlády České republiky na Libereckém kraji, kde jsem interpelovala vládu, že skutečně ten problém s financováním tady je. Pak jsme byli na jednání s ministryní financí a musím říci, že zatím nemáme konkrétní obrysy, ale skutečně se rýsuje i další možnost dofinancování, to znamená výrazná pomoc právě s celkovou investicí do školky. Až by byly konkrétní informace, tak vás budu samozřejmě okamžitě informovat, ale v této chvíli máte vlastně ty informace v tom doplněném materiálu, to znamená, že skutečně intenzivně hledáme další možné zdroje a pak jenom doplnění k tomu financování, že vlastně očekáváme zveřejnění podmínek výzvy, kde bychom mohli čerpat chybějící finanční prostředky, buď to s výhodněným úvěrem, anebo bezúročnou půjčkou. Tak k tomuto materiálu otevírám diskuzi. Pan C, prosím. Já jsem měl minule výhrady k výši rozpočtových nákladů. Mám je teda dál, ale myslím si, že v momentě, kdy se rýsuje nějaký takovýhle financování, tak rozhodně jsem proto podpořit výstavbu ty mateřské školky. Přesto bych chtěl, aby ještě v těch dalších etapách jste sledovali, nebo všichni jsme sledovali některé ty náklady. Mně se třeba jenom zdá náklad na oplocení altány sadové úpravy 8,5 milionu, že je to poměrně hodně, že by se měly ještě ty náklady nějak prověřit a při přípravě se snažit o nějakou optimalizaci struktury těch nákladů. Já vám můžu za sebe slíbit, že tak jako jsme nad tím projektem seděli už několikrát a škrtali jsme všechno, co šlo, tak i tady se budeme samozřejmě snažit o co nejnižší náklady, ale ono to oplocení vlastně je, jejich součástí jsou nejenom altány, ale i musí tam být nějaký úložný prostor na sekačku a další věci, takže jsou tam prostě i nějaké kůlny, které jsou vlastně součástí toho plotu. Zeleň jsme se snažili taky minimalizovat. Řešili jsme například, jestli můžeme si hlínu někde poschraňovat vlastně dopředu, ale i po konzultaci s městským zahradníkem prostě není možné zase založit kvalitní trávu a zeleň do hlíny, která to neumožňuje. Takže určitě vám za sebe můžu slíbit, že se pokusíme ty náklady co nejvíce snížit. Samozřejmě jsme škrtali i herní prvky, ale nějaké herní prvky mít školka musí. A co se týká celkových nákladů, my jsme se na začátku rozhodli, že chceme mít opravdu kvalitní školku a samozřejmě i za určitou kvalitu odpovídá cena, protože v běžné školce, které jsme projeli, tak vlastně
ten režim funguje tak, že tam nějaká uklízečka nebo jdou na půl úvazku dopoledne, když se děti dohrají, tak shrnou ty hračky a vytáhnou ty lahátka, na ty se děti lehnou a pak zase je musí nějakým způsobem uklízet. My jsme chtěli mít skutečně školku, která bude na dlouhých 50 let třeba dopředu a proto je samozřejmě i odpovídající ta cena, ale zároveň to financování nám právě teďka trošku rozvolní ruce, řekla bych hodně, a pomůže s tou realizací, takže děkuju za tu podporu. Tak někdo další do diskuze? Pan Mašek. Já akorát se chci zeptat, ty prvky herní, co tam jsou, ty budou, ty se dají se pryč a pak se tam vrátí zpátky, nebo jak s nima bude? Naše myšlenka je, že bychom je mohli nabídnout jiným mateřským školkám nebo případně i vrátit. Ta udržitelnost té dotace naštěstí už pominula, takže můžeme s nimi nějakým způsobem posouvat. Oni jsou vlastně odpovídající, plně funkční, ale můžeme je teoreticky přemístit. Uvidíme, až ta školka se bude nějakým způsobem rýsovat, protože trošičku jsme se snažili o to, aby přeci jenom ty školky, jsou to dvě školky v jedné budově, tak měly ty prostory trochu oddělené, že některé prvky můžou sdílet, ale některé by chtěli mít samostatně. Ono uhlídat ty děti na zahradě je pak o to jednodušší, když mají každý nějaký svůj herní prostor, takže počítáme s tím, určitě ty herní prvky zapojíme, budou použity v každém případě. Tak nějaké další otázky? Pan Křapka? Teď teda to bude vyloženě takový diletantský dotaz, ale už jsem ho od několika spoluobčanů slyšel. Ta veliká plocha té rovné střechy, jaká tam bude vzhledově, je to moc hezké, je to takový futuristický, skvělý nápad, esteticky to hezky působí, ale když napadne do rána půl metru mokrého sněhu a pak do toho bude pršet, tak to budou stovky tun zátěže a já pořád mám před očima tu sportovní halu v tom Lanškrouně, jak ty děti s těmi hokejkami tam na poslední chvíli prchali a přitom to byla novostavba, tak aby ještě se nezačalo stavět, tak samozřejmě, že s tím je počítáno, ale aby prostě se na tohleto dával pozor, protože tam ty malí děti tam odsaď pak na poslední chvíli určitě dostávat, to by byl asi velký problém. Tak jenom tak jako takové jakoby upozornění, chci rozumím říct. Rozumím vaší obavě, ale samozřejmě ta stavba je prostě koncipována, projektována bezpečně, nemůžeme si nikdy dovolit něco takového. Mě mrzí, když se takový případ stane, protože pak se člověk obává, ale zase ta obezřetnost je na místě. Jenom odpovím, jestli jste už můžu odpovídat, jestli ještě něco. To je všecko, děkuju. Děkuju. Bohužel, tak jak máte v té vizualizaci, ta zelená střecha, to bylo první, co jsem škrtla, protože jsme tím ušetřili asi 2 miliony korun, takže bude to střecha, která bude funkční, bohužel nebude tak pohledově krásná, ale my jsme se shodli na tom, že to není úplně to nejdůležitější, co by ta školka měla obsahovat, přesto bude plně v pasivním standardu. Takže ta střecha bude funkční v jiném smyslu a co se týká zátěže, poprosím pana inženýra Bělonohého, jestli umí odpovědět. Tak opět se k mikrofonu blíží jako na Oscary pan vedoucí stavebního úřadu. Promiňte, že se dneska takhle jako vnucuju, ale jako opravdu ta stavba byla velmi prověřená, má to stavební povolení, zodpovědní projektanti a tak dále, statické posudky, sněhové zatížení, všechno v tom je v pořádku. Pokud by se něco stalo, tak hod to jde za tím projektantem, jo. Tak a teď honem tu pozitivní tečku, nic se nestane, prosím vás, my projektujeme školku tak, aby vydržela a nic se nestalo. Já vás uklidním, než jsem se stal úředníkem, tak jsem byl statik betonové konstrukce, já to kontroloval. Výborně, teď jste si zasloužil toho Oscara, abych to odlehčila. Rozumím té obavy, ale ta budova je skutečně projektována, aby to vydržela. A znovu zdůrazním to, že jedno podlažní je hlavně úžasná výhoda k tomu chodu té mateřské školky, že ty děti nebudou chodit do patra, všechno bude v jednom přízemí. Takže to je samozřejmě ten komfort. Tak děkuju. Ještě nějaké otázky? Nejsou. Moc děkuji a poprosím vás o podporu. Usnesení jsou navržena dvakrát, bere na vědomí a doplňující souhlasí s realizací. Poprosím vás, abychom hlasovali, pokud nenavrhnete někdo odděleně, tak souhlasí v součástí, takže kdo je pro? Všech 16. Já vám moc za to děkuji a věřím, že se nám podaří financování zajistit ještě lépe než tuto chvíli.
Dalším materiálem je opět investiční materiál, týká se biotopového koupaliště. Tady máte opravdu souhrnný podklad, který vlastně zahrnuje postup prací. My jsme vlastně začali v listopadu 2015, kdy v rámci participativního rozpočtu zvítězil návrh zhotovení studie biotopového koupaliště. Začali jsme ten projekt rozvíjet. Připravili jsme zadávací dokumentaci. V rámci toho materiálu máte výpočet vlastně nebo srovnání těch nákladů. Prezentovali jsme dokonce veřejným projednáním návrh biotopového koupaliště. Současné čisté náklady na projekt jsou 358 tisíc. A jenom vám doupřesním informaci v rámci rozpočtu, protože jsme obdrželi teď čerstvě upravený rozpočet, který vlastně z původních 22 milionů snižuje náklady na 18,3, ale samozřejmě toto číslo není konečné, protože konečná částka budeš až po vysoutěžení, dejme tomu, že pořád se rezervou na více práce a s vybavením se budeme pohybovat do 20 milionů korun. Takže jenom dojde ještě k tomu škrtání, tak jako jsme u školky se snažili najít co nejvíce úspor, protože ta doba nám opravdu nenahrává na investice, dochází k celkovému zdražení, tak i tady jsme vlastně škrtali. Například v té původní studii bylo překrytí i dětského brouzdaliště dřevěnou střechou, tam jsme navrhli zastřešení plachtou, aby bylo funkční. Škrtali jsme třeba počet sprch, ale aby byly stále odpovídající. A asi největším nákladem, ale zároveň největším komfortem je v té ta plocha koupací. To tam vlastně máte porovnáno i v té studii současné koupaliště a vlastně se dostáváme na téměř dvojnásobek té plochy i s nějakým postupným přístupem do toho koupání. Velkou částkou je samozřejmě i vlastně ta budova, která je součástí, ale provozovat koupaliště bez drobného občerstvení a převlékáren a sociálního zařízení nelze. Takže jsme se vlastně rozhodli doprojektovat celý ten projekt a v tuto chvíli jsme ve fázi, kdy bychom, pokud zastupitelstvo schválí realizaci, tak se pokusili dopracovat vlastně všechny ty věci, které nám ještě visí v rámci stavebního povolení a vysoutěžit a v ideálním případě, ještě jednou podotýkám, v ideálním případě na podzim započít práce. Tak k tomu asi souhrnná informace, otevírám diskuzi. Paní Kuželová. Můžu se zeptat asi pana Sábla. Když jsem koukala na stránky Terén designu, tak jsem tam nenašla, že by projektovali nějaké biotopové koupaliště. Jsou to samé kořenové čističky odpadních vod. Je to chyba jejich stránek, anebo je to pravda, že se na nás učejí? Já jako si dovolím projektu. Teda odpovědět, já si vám no. to nevadí, no. že nebyl ne. pan Sábla. Vůbec. Ještě nějakou otázku. Oni ty projektanti, vlastně to je otec a syn, ten syn se hodně specializuje právě na to kořenové čištění, na ten způsob té filtrace a teď tuším, jsou další dva biotopy, které projektují Praha 6, teď se omlouvám, nebudu si pamatovat z hlavy to číslo a ještě jedno biotopové koupaliště v nějaké vesničce můžu dohledat, ale v téhle chvíli nemají na to ještě reference, protože vlastně teprve projektují. Takže skutečně my jsme vlastně vybírali z té architektonické soutěže ze třech návrhů. Už tady máte i v tom materiálu, že prostě v té době nebylo mnoho firem, které se tím jakoby zaobírají, že ta technologie je specifická, ale oni se vlastně doplňují, že ten syn projektoval všechny ty rostliny a to, co je potřeba jako uvozovkách, ve velkých uvozovkách ta technologie. Ale ten problém s tím projektantem máme, to říkám naprosto otevřeně. Děkuju. Nějaké otázky ještě? Pan Mašek. Já se zase to. Koukejte se, jako nebudu proti tomu, aby se to biotopové koupaliště stavělo. Akorát je o to, že před 20 lety město zaváhalo a zbytečně, místo aby se opravilo to koupaliště, co bylo, a veškeré ty věci, tak se to všechno zbouralo, všechno se to zlikvidovalo a teďka do toho vrážíme peníze. Jo? Není to jenom tohle, co, se, jako, co je. Jo? Protože to koupaliště bylo v dobrým stavu v určitý době, ale pak se do něj nevrazily žádné peníze
A všichni, co tady většina jsme, tak jsme tady ty děti v tom koupališti přes nás proběhli. Jo? A já jsem bohužel ten, který v 68. roce tam 14 dní byl na brigádě a ty, co tam tomu tu brigádu šéfovali, tak další roky tam uklízeli, čistili to. A, čili je akorát o to, aby do budoucna se nestalo to, že něco, na něco se úplně vykašlem, necháme to úplně znít a pak do toho zase vrazíme hromadu peněz. Jo, čili to jenom bych rád, a není to jenom tohle ta akce, co je to, co je koupaliště. Je toho více milech, který se nechalo zničit a pak se znova do toho rázně peníze. Já bych na to strašně ráda reagovala, ale já jsem ta generace těch dětí, které se tam chodili koupat na to koupaliště a trávali jsme tam celé prázdniny. Za mě teda už se z toho drolil beton, ale to mám takovou jako letmou vzpomínku, takže na to neumím reagovat. Na druhou stranu můžeme se vrátit k argumentům, že těch koupaliště tady široko daleko hodně. Když budu mluvit zrovna o nejbližších sousedech v Chuchelně, kteří mají teďka velký problém vlastně sehnat nájemce na to, aby to někdo provozoval, na to zase taková legrace není. Samozřejmě všeobecně naprosto souhlasím, že je potřeba se o svůj majetek starat, ale tohle si myslím, že je, nevím, 30 let zpátky, my už to nedoženeme. Teď jenom ušetříme náklady tím, že tam ta díra je, protože vlastně můžeme použít to, co je. A já za sebe řeknu, že to, že se objevilo biotopové koupaliště, je dobře, protože je to nějaká alternativa. Samozřejmě můžu tady připomenout referendum v Jelemnici na nerezové koupaliště za 80 milionů. Je to taky odpověď na to, jestli ty náklady tomu odpovídají, když je nějaký počet koupacích dnů. Já si myslím, že je to skvělá alternativa, je to něco, co tady poblíž není. Je to možnost, která nám za ne úplně nízké, ale za finance, které tomu odpovídají, prostě dává tu možnost toho zřízení, toho koupání. Pan Pražák. No, já nespochybňuji ten projekt, jako mě by se to líbilo, kdyby to bylo, fungovalo. Já bych se chtěl spíš jenom zeptat technicky, jestli, když se teda to začínalo dělat, jestli se nějakým způsobem dělal rozbor ty vody, která tam do toho koupaliště potom poteče, jestli vůbec ten potok vyhovuje parametrama toho, aby to bylo schopné vyčistit. Já poprosím pana Žena Bilonoho, že předpokládám, že ta technologie musí být nastavena tak, aby to učistilo. My jsme se byli podívat na ty biotopy vlastně tenkrát autobusem. Myslím, že nevím, jestli jste plavala, ale byla jste se taky podívat. A, takže my jsme se na vlastní kůži přesvědčovali o tom, jak to funguje, ale je to samozřejmě věc, která se prostě postupně musí vychytat. Ano, to koupaliště bude napouštěno z vrtu, to znamená z podzemní vody, ne z potoka. Takže tam je vrt a bylo nám to i doporučováno právě i v ty Horní Bečvě i v dalších koupalištích, že od začátku je skutečně potřeba spíš počítat s vrtem, než právě s tekoucí vodou, protože ta ne vždy je úplně čistá, konkrétně Chuchelský potok rozhodně není čistý, takže tam by to určitě nevyšlo, tam jsem přesvědčený o tom. No právě to je ta chybička, ta prezentace těm lidem, protože ty lidi si fakt všichni myslí, že to bude z toho potoka a že tam prostě bude ten problém. Proto se na to ptám a o tom vrtu bych řekl, že nepadlo nikde ani slovo, jakoby nepadlo na veřejnosti ani slovo. Rozumím, no. Já to samozřejmě za sebe vnímám tak, že nemám jako ve zvyku zatěžovat veřejnost technikáliema, to znamená velikostí zázemí a základama a základací poměry a geologií, tak stejně tak jsem nikdy jako za sebe neměl pocit někoho zatěžovat způsobem napouštění a vypouštění. Stejně tak jako jsem nikomu neříkal, což se jako by ví, že hygiena po nás požaduje dětský brouzdaliště denně napouštět a vypouštět kvůli prostě hygienickým podmínkám, což by taky někdo možná, někdo to ví, někdo to bude automaticky, někdo se diví, proč se to bude denně vypouštět a bude tam studená voda zase ráno a tak dále. Tak to jsou jako věci, které já jsem neříkal nikde, ale možná máte pravdu, že lidi to vnímají, že tohle chtějí vědět. No. Zase musí nám trošku věřit, že v těch technických věcech se pohybujeme. Ne, tak tady u tohle ty technikálie určitě je potřeba, aby tam padly, protože jinak se lidi myslí, že to budou fekálie potom tam v tom, když to bude. Dobře, no. Ještě můžu doplnit, že skutečně se dělají vždycky ty laboratorní vzorky po tom napuštění a po nějakém čištění. Pesimisticky lze na to nahlížet, takže občas nějaký vzorek nevyjde, tak se musí, řekněme, třeba počkat na další vzorek, aby vyšel při tom, řekněme, začátku, ale protože někdo třeba řekne, co když nevyjde vzorek, to se v tom teda nebudeme celý rok koupat. Ne, není to tak, prostě vždycky to buď řekneme nějaký filtry nebo ty rostliny dočistějí, ale nemusí to být prostě hned na poprvý.
Děkuji za to upřesnění. Předpokládám, že to povede i k uklidnění situace, pokud se na to někdo dotazoval, ke mně se to teda nedostalo. Takže jenom ještě jednou děkuji za to doplnění. Ještě něco? Dotaz, pan Flekna. Já bych se chtěl ještě zeptat a navázat na pana Pražáka. Já jsem si to někde pročítal, někde ty všechny ty věci, tak tam byla nějaká výše uvedených, kolik to snese lidi, tu zátěž, to koupaliště. Nevím, jestli teďka... Vyvolejte mě, to je tam asi těch 200 lidí. 200 až 300 lidí je projektováno. No, a jako mě to připadá na semilí, když bude 30 nad nulou, všichni se budou chtít vykoupat, teďka tam přijde 600-700 lidí. Třeba přeháním, jo, jako, jakým způsobem to potom to druhý den zavřem, nebo já, možná, že to je třeba teďka zbytečný, ale jenom bych se chtěl zeptat, když jsem se do toho podíval, že tam je takovýhle počet lidí. Jak se to bude teda dál potom řešit? My jsme z těch návštěv těch okolních koupališť nebo těch dalších koupališť pochopili, že to je skutečně taková trošku jako alchymie, protože jedna věc je projektovaná kapacita a druhá věc je nějaká skutečnost, jak to funguje. Konkrétně v Kovalovicích mají projektovanou kapacitu stejně jako my a už 8 let jim tam chodí 1500 lidí denně. A řekli, že prostě jim to vychází, že samozřejmě někdy ta voda není úplně jako čistá, průzračná, ale prostě žijou s tím. A co nám jako řekli, nebo víceméně neřekli, tak nikdy to nemuseli zavřít kvůli tomu. Takže tam jde spíš jenom o to, že v tu chvíli prostě ta voda se zhorší, není tak asi průhledná, to si myslím, že to takhle funguje. A je to spojený samozřejmě s teplem, protože když bude na 30 stupňů, tak ty kytky hůř čistěj, takže všechno je to takovým tím provozem, a nelze říct, jak to přesně se bude dělat, ale jsem přesvědčený o tom, že to rozhodně jako zavírat nebudeme, jestli přijde 500 lidí, to určitě tak nebude. Děkuju. Ještě nějaké otázky? Nevidím. Dávám tedy návrh usnesení, že máme, bere na vědomí informaci o přípravě akce biotopového koupaliště a souhlasí s realizací biotopového koupaliště. Kdo je pro? Dobře, kdo je proti? Zdržel se? Tak, takže usnesení nebylo přijato, já jenom teď technicky přemýšlím o tom, že, pardon, no pan Farský odešel, právě na to poukazuju, že přemýšlím, jak to technicky udělat, protože on by hlasoval pro, předpokládám, takže v tuto chvíli usnesení nebylo přijato a já se nějakým způsobem pokračujeme dál a pak se zamyslíme, jestli předložit ten materiál znova nebo revokovat. Tak, pokračujeme dál. Další materiál se týká revitalizace městského náhona. Tak, jak jsem vám avizovala, tak se nám podařilo, mám z toho opravdu velikou radost a moc děkuju ORSM panu inženýru Bělonohému za získání dotace. Vlastně získali jsme dotaci téměř 12 milionů korun. Týká se to revitalizace náhona. Největší částku z těch celkových nákladů tvoří zeď, vlastně zdi podél náhona, jeho revitalizace, součástí toho projektu je kultivace břehů. My jsme tento projekt zahájili už před 4 lety. Zahájili jsme práce na studii, podívali jsme se do Chrudimi a podali jsme žádost o dotaci. Předpokládané celkové náklady jsou 14 milionů korun, 500 000 tvoří projektová dokumentace. Dotace je poskytována maximálně ve výši 85%, takže naše spoluúčast je 2 miliony korun, s kterou zároveň počítáme v rámci rozpočtového výhledu, vlastně jsme vám to už předkládali. Můžu jenom možná doplnit, že revitalizace spočívá ve zlepšení stavu koryta v délce od České pošty až po vyústění do řeky Jizery na špičce ostrova. Realizací dojde k zprůtočnění koryta, odtěžením nežádoucích sedimentů v horní části, upravení zdi, u lávky, u zámku. Bude vystavena nová kamenná zeď, umístěny nášlapné kameny pro přecházení a podél budou vytvořeny rekreační zóny.
Vlastní realizace by začala na jaře 2019, protože vlastně vstupujeme přeci jenom do oblasti, která je chráněna v rámci Natury. My jsme tomu přizpůsobili i další vlastně investice, že jsme chtěli v letošním roce opravit tu komunikaci, která je podél zdi vlastně na ostrově, ale protože přeci jenom i některé práce budou pravděpodobně probíhat tímto směrem, když se pokusíme co nejvíce to realizovat z druhé strany od těch garáží, tak se může stát, že bude třeba i tu komunikaci využít, takže odložíme její opravu o rok. A i když máme v rozpočtu na letošní rok rozšíření hřiště na ostrově, tak i tady přece jenom posečkáme, abychom to hřiště doplnili až potom, co bude ten náhon revitalizován. Takže k tomu otevírám diskuzi. Ano, pan Maše. Já se zeptám. Co je advokátní kancelář? Tam byly problémy s pozemkama, že nechtěli, aby se ta věc tam řešila. Je to vyřešený s nima? Může se tam teda ta zeď dělat? Nebo nemůže? Tak to je první opět věc. Pan Petrák, a ještě něco máte k tomu? Dobře. Omlouvám se, že mluvím dneska po třetí. Je to vyřešený? To jsem rád, že to. A další věc, kterou to už jsem před několika lety, možná 4-6 roku, říkal, že by se mělo něco udělat s tím, aby povodí Labe vyčistilo nad jezem Jizeru. Protože pokud tam ty věci se nebudou vybagrovaný, tak prostě za chvíli ten jez bude tak, že budou že prostě bude to všechno přetýkat. Čili tam je potřeba, aby se vyčistil celý ten nadjezí, který se dřív dělalo. Protože i problémy, když jdete podle Jizery, víte, že to, co tam udělali noví, ty kameny tam dali, tak jsou znova vybraný a za chvíli to spadne. Že ta prostě vejška toho toku je o metr skoro vejš, nebo o půl metru vejš, než bylo. Čili bych rád, kdyby tohleto, prostě i město se snažilo, aby tohleto povodí Labe udělalo. Poprosím zástupce životní prostředí. Dobrý podvečer, já bych k tomu chtěla říct, že povodí Labe musí vždy jednat v souladu s krajským úřadem Libereckého kraje, protože, jak již bylo řečeno, Jizera je součástí Natury 2000, takže ke všem úpravám nebo bagrování potřeba vydat souhlas o vydání výjimky pro zvláště chráněné druhy, protože tady máme vranku a podobně. A odpověď na tu otázku, jestli je možné to teda nějakým způsobem udržovat? Jak jsem říkala, vždycky na základě té výjimky. Takže povodí Labe, když dá nějaký konkrétní návrh, jakým způsobem to udělat, protože je to jakoby povinností i správce toku udržovat průtočný profil, nebo jak to říct, ochrana před povodněmi a jinými věcmi, ale vždycky na základě souhlasu. Můžeme podat nějaký podnět na povodí Labe, aby se toho chopili? Určitě můžeme to. Výborně, tak teď jsme spokojení, děkujeme moc. Tak ještě někdo k náhonu? Tak, návrh usnesení je stejný jako v předchozích dvou bodech, tedy bere na vědomí a souhlasí s realizací. Kdo je pro? Všech 16 pro, usnesení bylo přijato. Děkuji. Dalším materiálem je územní studie Vinice. Aktualizace studie máte popsáno vlastně v materiálu, proč vám předkládáme tento návrh. Vlastně studie z roku 2012 řešila návrh změny parcelace pozemků na zástavbu lokality, a to v rámci obslužných komunikací. Navrhovali jsme vlastně řadový dům o 5 bytových jednotkách, ale tento záměr byl nabízen, ale nebyl realizován, takže bychom se chtěli posunout v tom, že vlastně rozdělíme pozemky na výstavbu dvou rodinných domů. A druhý návrh je podán vlastníkem sousední nemovitosti, který navrhuje změnu využití pozemku na malou vodní plochu, která bude sloužit k zachycení dešťových vod. Tak k tomuto materiálu otevírám diskuzi. Návrhu usnesení. Ano, pan Pražák. Já bych se jenom zeptal, pokud by k tomu došlo, teda jestli bychom uměli využít nějakou dotaci na to zadržení ty vody v
krajině, sice to je malý prostor, ale myslím si, že na to teďka jsou vyhlášení i z krajského úřadu peníze. Vzhledem k tomu, že tady navrhovatel a majitel sedí v rámci veřejnosti, tak určitě on se na to může zaměřit a obrátit, ale není to investice města. Takže tam do toho nemůžeme nijak zasahovat. Jestli si chce udělat rybníček, je to samozřejmě na něm. Chce majitel něco dodat? Chce. Poprosím na mikrofon pana Krejzu. Stavební úřad, aby se k tomu záměru jako vyjádřili a víceméně stanovisko částečně písemné, částečně ústní je kladné, takže varianta, já to nezesměšňuju, ale podle takových 50 letech pamětníků, já jsem tady na plavení na asi 40 let, tak tohle přesně nevím, tak se tam říkalo rybníček u blázna, tak já bych tuhle tradici chtěl obnovit. Děkuji, povedlo se to naprosto nezesměšnit a teď zpátky k tomu, takže děkuji za ten podnět, ale je to čistě investice soukromá, takže do ní město nechce nijak zasahovat, jenom bychom rádi umožnili v rámci té územní studie, aby to bylo možné. Takže já bych vás moc poprosila, abyste to podpořili. V návrhu usnesení máme, že schvalujeme zpracování a projednání aktualizace vlastně té územní studie Vinice. Máte tam řešeno i financování a ukládáme pořídit vlastně v nezbytném rozsahu pouze to, co bude třeba. Tak k tomuto materiálu, k navrženému usnesení, kdo je pro? Všech 16 usnesení bylo přijato. Děkuji. Dalším materiálem je výbor pro regeneraci sídliště Řeky. Už jsem vlastně v rámci investic avizovala, že i v rozpočtu máme alokovanou částku 5 milionů korun, že bychom rádi pokročili v rámci další etapy. Sešli jsme se v rámci výboru pro rozvoj a regeneraci sídliště Řeky. Výbor vám dává na vědomí svůj záznam a zároveň souhlasí s podáním žádosti o dotaci na pátou etapu. Intenzivně jsme řešili plochu, která vlastně navazuje na sídliště u prodejny pečiva v Archivní ulici, kde vlastně zvažujeme, kterým směrem se vydat v rámci úpravy té plochy, že skutečně si to zaslouží. A řešili jsme i další etapu. Pokud by se nám podařilo získat dotační prostředky, tak výbor pro rozvoj začne připravovat vlastně v rámci projektování další etapu, protože předpokládáme, že realizace etapy Jizerské ulice by mohla být i v rámci 2 let, takže budeme mít čas na to se rozhodnout, jakým směrem se vydat dál. V tuto chvíli ještě neznáme přesné podmínky toho dotačního fondu, takže jsme se nechtěli vydat slepě nějakou cestou, protože co nás skutečně pálí a co je nejpodstatnější v rámci té studie, tak jsou teď parkovací plochy. V Jizerské ulici dochází hlavně k vlastně opravám těch parkovacích ploch, ale ta další etapa už zahrnuje přidání parkovišť za Kotelnou a vlastně ještě asi na 2 místech a v těch vnitroblocích, takže bude taky důležitá a strategická. Takže co se týká tohoto materiálu, tak vám dáváme na vědomí zápis z výboru k tomu materiálu. Není, takže budeme brát na vědomí, kdo je pro. Všech 16 pro, děkuji. Tak, dalším materiálem je zpráva o činnosti městské policie Semily za rok 2017. Zároveň dalším materiálem, který je k tomu přiložen, je zpráva o bezpečnostní situaci v katastru města Semily, a to je od policie České republiky. Samozřejmě je připraven velitel městské policie, případně k vašim dotazům. Já, když jsem si pročítala ty podklady, tak si dovolím jenom něco málo zdůraznit, protože opravdu městská policie má ve své kompetenci mnoho aktivit. Asi bych vytáhla, co se týká prevence, možná když budete listovat na straně 7, tak se můžete dočíst, že vlastně jenom za loňský rok dělali 35 přednášek. A to jsou témata, která jsou opravdu důležitá, jako je šikana, ale bohužel i kyberšikana, ale samozřejmě i chodec silničního provozu, ale třeba i pyrotechnika, na kterou tady upozorňoval pan Křapka. Celkový počet přestupků je 1118, máte tam vyjmenovány z jakých oblastí, převážná většina, vlastně 3/4 přestupků se týkají dopravy, což je každoroční jev, máte tam vlastně i dlouhodobý vývoj. A jenom pro zajímavost ještě věc, na kterou bych chtěla upozornit, je úsek toulavých zvířat.
Jestli jste si všimli té tabulky, kdy opravdu mimořádným úspěchem se v roce 2017 podařilo využít na 100% vlastně ty možnosti, kdy všechny psy byly buď to vráceni majitelům nebo přemístěni, ale žádný pes nebyl odvezen do útulku, přestože těch událostí bylo 62, odchycených psů 35, 18 se jich dostalo do kotce a ještě jednou žádný nebyl vlastně odvezen do útulku. Takže nejedná se tak ani o finanční náklady, spíš o tu práci v terénu, která opravdu má velké výsledky a i díky sociálním sítím. Co se týká bezpečnostní situace v katastru města, tak každoročně v rámci spolupráce s policií České republiky obdržíme i zprávu o této bezpečnostní situaci. Tady bych asi jenom vypíchla, máte tam zase číslo, kdy bylo prověřováno celkově 130 trestných činů a pak rozepsáno, jakým způsobem byly řešeny. Co je negativním jevem, že v poslední době bohužel výrazně stoupá podíl trestných činů i přestupků spáchaných prostřednictvím internetu. Jinak moc děkuji za spolupráci městské policie se státní policií. Vlastně oba, kteří připravovali ty zprávy, tak na to poukazují. Tak to jenom v krátkosti za mě a teď už samozřejmě otevírám diskuzi, pokud máte nějaké dotazy, připomínky, náměty. Pan Flekna, prosím. Já bych se chtěl jenom zeptat, jestli to je pravda, co mě dostala informace, co se týká kamerového systému, že kamera u Komerční banky byla skoro čtyři měsíce nefunkční. A pokud to je pravda, pokud mám dobrou teda informaci, proč to tak dlouho trvalo, než se spravila? To je jenom ještě nějakou otázku? Ne. Tak poprosím pana Baudise. Dobrý podvečer. Tak ta kamera byla dlouho mimo provoz, kolik to bylo týdnů, to opravdu teďko v tuto chvíli nevím, ale stala se nám taková věc, že nám vypadnul spoj, bezdrátový spoj, který jsme měli s tou kamerou na Komerční bance. Technici, kteří přijeli se na to podívat, tak odhalili závad, neopravitelnou závadu na bezdrátovém spoji a pro nás to znamenalo pořídit nový bezdrátový spoj a protože se to stalo na konci roku a měli jsme vyčerpaný rozpočet, tak jsme tu situaci řešili vlastně až po schválení rozpočtu. Takže i hned potom, jak byl schválený rozpočet, tak byl ten spoj opraven a kamera funguje. Můžu se zeptat, jestli to není nic tajného, kolik to stálo, že to bylo tak závažný? Stálo to kolem 15 tisíc, což mě samozřejmě v tu chvíli já jsem to nemohl vědět. Když jsme pořizovali kamerový systém, tak antény, které se používaly, stály okolo 70-80 tisíc. V tu chvíli to jsou nezanedbatelné peníze, samozřejmě dneska jiná technologie, dostali jsme se na úplně jiné ceny. Ale já jsem to v tu chvíli opravdu nevěděl. Já možná jenom doplním, aby to nevyznělo až tak negativně v tom, že kamerový systém nefunguje. On je skutečně zastaralý, máme ho více jak 10 let, potřebuje výrazné investice, to víme. V rozpočtu bohužel musíme na to vždycky vyčlenit nějaké finance jenom na nejenom opravu, ale možná doplním, že jsme letos znovu požádali o dotaci, protože jsme přesvědčeni, že ta částka je potřeba do toho kamerového systému, ale sami víte, že ty priority jsou všude, kde to jde, ale kamerový systém samozřejmě budeme dál udržovat a rozvíjet, akorát, že vždycky to není tak jednoduché, jsme tam v nájmu, je to nějaká výšková plošina, takže pokud bychom to věděli, že to bude jako hloupých 15 tisíc, tak jsme to určitě řešili rychlejc a ne, že bychom se jako schválně takovýmhle způsobem prostě tím zaobírali. Samozřejmě to negativní je, ale na druhou stranu musíme prostě počítat s tím, že nás to bude stát ještě další finanční prostředky. Tak městské policii, ještě někdo, pan Praža. Tak tohle to bylo úsměvný, jako opravdu, jako těch 15 tisíc, já myslím, že se mohou stát takových průšvihů, který by nám to dali se vrátili zpátky. Ale to nevadí, to je jedno. Já si myslím, že příště už určitě si na to nějakým způsobem dáme pozor, aby jsme to neměli. Jak jsem říkal loni, já myslím, že tím, že to je městská policie, tak má asi s náma se všema určitě
těžší potíž a těžší jednání než třeba státní policie, tak si myslím, že bychom měli poděkovat za tu práci, kterou nám vykonávají. Děkuju. Děkuju, to jste mi vzal z pusy, zemna jsem říkala si v duchu, že musím se jich zastat, protože jejich práce vůbec není lehká. Možná, že se tohle zrovna úplně nepodařilo, ale nebyl to žádný záměr a já bych opravdu chtěla komukoliv říct, kdo s nimi neabsolvoval aspoň jednu hlídku, ať to možná jako z dálky zkusí, že to není prostě legrace být v terénu a nebýt vždycky úplně pozitivně vnímán, takže i za mě poděkování. Tak pan Flekna. Já tedy, aby to špatně nevyznělo, ta výtka zněla k městu, ne k městské policii. Dobře. Přemýšlím, jak si to mám přebrat, protože jako jestli má starostka chodit a kontrolovat kamery, to se omlouvám, to opravdu není v mojí kompetenci a kamerový systém má na starosti konkrétně pan velitel. Já jsem chtěl říct, že bych to nechal bez komentáře. Samozřejmě mám na tom určitě, mám na tom svůj podíl. Abych to nenechal jenom na městu všechno, takže... Tak děkuji. Nějaké další podněty, připomínky ke zprávě? Nejsou. Děkuji. Děkuji panu veliteli. Bereme na vědomí, jenom ještě podotýkám jednou, že tam je i ta zpráva každoročně od Policie České republiky. Takže kdo je pro? Všech 15 přítomných zastupitelů, usnesení bylo přijato. Děkuji. A máme před sebou jeden z zase zcela zásadních materiálů, který už tady jednou byl projednáván, který se týká řešení neskladebnosti územního správního členění státu, konkrétně okresu Semily. Asi nebudu znovu popisovat, co v tom materiálu všechno je obsaženo, protože spouštěčem bylo to, když mi začali volat novináři, že vlastně bylo schváleno vládou jakýsi záměr, který vlastně přičlenuje část obcí, které vlastně spadají do okresu Semily k Liberci. Musím říct, že podle mého názoru je to nejhorší řešení, které by mohlo nastat, takže jsme absolvovali jednání v rámci právě zase znovu jednání vlády České republiky v Libereckém kraji, které zorganizoval pan hejtman Půta, kde byl přítomen zástupce za Liberecký kraj, za město Turnov a za Semily. Předkládali jsme všechny své argumenty panu ministrovi vnitra. Musím za sebe říct, že jsem opravdu ráda, že vnímal, že ta varianta přičlenění k okresu Liberec je ta nejhorší, o kterou skutečně nikdo nestojí, protože v tu chvíli by mohlo dojít k roztrhání toho ORP Turnov. Jenom pro představu skutečně, když si uvědomíme, že vlastně to větší území zasahuje tady 24,5 tisíce obyvatel v rámci Harachova 1500 a tyto dva vlastně oddíly, které v současné chvíli jsou Jablonec a Liberec, tak je nějakých 8400 obyvatel, tak ta naše varianta je pořád ze všech úhlů nejlepší, já jsem o ní opravdu přesvědčená, protože naopak přičlenit celé to území k okresu Semily by znamenalo výměnu občanských průkazů pouze těch 8400 a zároveň samozřejmě to, že by Turnováci měli nebo celé to území detašované pracoviště, které by zahrnovalo tu možnost vyřídit všechno tu agendu v Turnově, tak jak to bylo doposud. Liberecký kraj zastával stejný názor, zároveň jsme upozorňovali na to, že ne všechny obce byly posloveny, protože když si představím tato byty anebo někoho právě z Kozákova, tak pro ně dojezdnost do Liberce je úplně jiná, než když to bude někdo z Frýdštejna. Pan starosta z Turnova opakovaně má mandát a prosazuje zřízení samostatného okresu Turnov. Má prostě k tomu pověření, ale i on si po diskuzi vlastně v rámci Libereckého kraje uvědomuje, že varianta k Liberci je skutečně ta nejméně vhodná. Já jsem moc ráda, že pan ministr vnitra vyslyšel mé prosby a i na tiskové konferenci vlastně uznámil, že to jednání nebo to rozhodnutí bude přehodnoceno. Čekají nás tomu ještě další jednání, abych vás přesto chtěla moc požádat, abyste podpořili všechna ta moje setkání a jednání tím, že vezmete na vědomí ty informace, ale hlavně vyjádříme nesouhlas s tím záměrem k Liberci, že budeme setrvávat na té své variantě. Je pro mě vlastně zásadní mít usnesení zastupitelstva v ruce jako nejvyššího orgánu, s kterým můžu nějakým způsobem pracovat. Panu ministru vnitra jsem předkládala ten materiál, že tak to bude předložen a pak ho budu informovat o tom, že pokud ho schválíte, že touto cestou stále chceme jít.
Takže opravdu bych byla ráda, abyste ty usnesení přijali, protože je to nejlepší možné řešení. A samozřejmě finance jsou na prvním místě, tak bude rozhodovat i to, jestli samostatný okres, který naposledy byl zřízen, teď si nespomenu to slovo, myslím, že v Jeseníka, teď si nejsem jistá, děkuju, tak ty náklady se vyšplhaly na 3 miliardy korun. Takže je to i politické rozhodnutí, pro nás je skutečně nejlepší varianta přičlenění k okresu Semily a detašované pracoviště. Jediný problém, který v tom je, že vlastně to vládní nařízení nebo ten záměr by měl teprve schvalovat, potom měla schvalovat poslanecká sněmovna, a ten nezahrnuje řešení těch detašovaných pracovišť. To znamená, že my potřebujeme nějaký příslib, že případně vlastně konkrétně okresní správa sociálního zabezpečení v rámci své organizační struktury bude mít to pracoviště v Turnově. Takže to je i věc, za kterou budeme nějakým způsobem bojovat, aby pan ministr vnitra nás tom podpořil. Tak to je jenom aktuální informace. Ta mapička je přece jenom nejvíce asi vypovídající o tom, abyste věděli, čeho se to týká, protože 26 tisíc obyvatel je obrovská, jako obrovské číslo a já budu bojovat za to, aby zůstali u našeho okresu a spíš došlo k jeho rozšíření. Tak k tomu otevírám diskuzi. Ano, pan Pražák. No, já jsem si myslel, že nebudu jako vůbec vám do toho ne zasahovat, ale do toho vstupovat, ale vzhledem k tomu, že jsem si včera přečet nějaké informace, tak právě kvůli tomu možná, já jsem rád, že ty jednání nějaký jsou a budou, samozřejmě asi to nebude nic tajného, že ve čtvrtek máme jednání s panem ministrem v Praze, kvůli tomuhle tomu a budeme za to bojovat, aby nám to zůstalo tak, jak to je doteďka minimálně, prostě po těch drobných úpravách. Bohužel, co jsem tak pochopil, tak Turnov jede po své linii opět dál, zkouší to dál, takže to si myslím, že by bylo dobře, aby to zaznělo. A ty obce, které tvrdili předtím, že se jich nikdo neptal, tak to teďka nechtějí samozřejmě tímto způsobem dělat, aby byly hozeny k Liberci. Já jsem mluvil s obcemi kolem Malý Skaly, s panem starostou z Malý Skaly a ty obce, které tam jsou, tak to nechtějí, ty by chtěli, aby bylo detašované pracoviště v Turnově. Paní ředitelka z okresní správy sociálního zabezpečení se k tomu přiklání taky, kdyby tam byla teda plnohodnotná služba a i ty ostatní obce, které jsou sem blíž k nám. No. Takže si myslím, že by to bylo dobré si vykomunikovat i s tím Turnovem, jako jestli teda chtějí opravdu jít tou svojí cestou, anebo jestli se chtějí nějak rozumně domluvit a aby to zůstalo tak, jak to je. Přemýšlím, jak na to mám odpovědět, že vy moc dobře víte, že to není jednoduchá disciplína. Prostě existuje tady bohužel i nějaká nějaký historický pozůstatek toho, že Turnov má pocit, že měli být okresním městem. Pan starosta Hoke má v ruce usnesení těch obcí, kterých se to nejvíce týká, že by chtěli zřízení samostatného okresu. Já jsem ho na to výrazně upozorňovala, že pokud budou prosazovat jenom tuhle variantu, mohlo by to dopadnout špatně. To se v podstatě stalo, protože přičlenění k Liberci je ta nejhorší možná varianta. I já mám signály a i pan hejtman má jednoznačně informace od těch starostů, že by prostě nechtěli tohle přičlenění, což Turnovu znamená, že by se rozpadlo ORP. A to je ten velký strašák, který zafunguje, kdy oni, než aby se jim rozpadlo ORPčko a ubralo jim to obce i v rámci výkonu jejich funkce jako města třetího typu, tak oni samozřejmě logicky se budou muset přičlenit té naší variantě. Pan starosta to takhle prezentoval. Takže on zatím je povinen dbát usnesení zastupitelstva, kdy na prvním místě mají zřízení okresu Turnov, znovu opakuju, 4 miliardy korun, je to politické rozhodnutí, ale už jako pochopil, že druhá nejlepší varianta je skutečně Semily. A já se o tom snažím přesvědčit, že by na to mohl Turnov doplatit, takže je to nejlepší varianta pro všechny. Pro zastupitele města Semily, bychom byli zastupitele města Turnova, se bychom mluvili jinak, prostě to tak je. Přesto znovu vás prosím o tu podporu, abyste mi pomohli s tím, že to usnesení zastupitelstva budu na to jednání s panem ministrem vnitra mít a používat ty argumenty, které jsme poskládali. A věřím, že prostě to dopadne dobře, protože ta varianta je nejlepší. Děkuju za tu podporu a pomoc. Někdo k tomu další? Nevidím. K navrženému usnesení. Kdo je pro? Všech 15 pro. Jsem se ztratila v materiálech.
Tak, děkuji, usnesení bylo přijato. Pokračujeme dalším materiálem, ten se týká změny zřizovací listiny Muzea a Pojizerské galerie, příspěvkové organizace. Konkrétně se týká nápravy v rámci sbírkových předmětů. Máte tu situaci popsánu v přiložené zprávě. Částečně napravujeme situaci, která vznikla někde v roce 2000-2002, a změnou zřizovací listiny vlastně dáváme do pořádku, co se týká sbírkových fondů. K tomuto materiálu, navrženému usnesení, kdo je pro? Všech 15 usnesení bylo přijato. Děkuji. Teď jeden bod, pan místostarosta Sábl. Děkuji za slovo. Předkládáme zastupitelům informaci od pana ředitele Semeckého o vývoji situace ve Valdorské základní a střední škole. Zastupitelé tu informaci dostali v podkladech, stejně tak veřejnost se s tím mohla seznámit, takže já otevírám k tomuto bodu diskuzi. Pan Mašek. Já se jenom chci zeptat, jedná se o řešení náhrady škody od účetní a od ředitelky Valdorské školy, nebo jenom od účetní? Protože zodpovědnost za školu, za vedení a to i finanční má ředitelka. Tato informace se týká soudního stání s paní účetní, s paní ředitelkou stále ještě tu záležitost šetří Policie České republiky, takže jakmile budou i zde nějaké nové informace, tak je samozřejmě zastupitelům předáme. Někdo další do diskuze? Tomu tak není, tak je navrženo usnesení, že bereme na vědomí informaci o vývoji situace. Kdo je pro? Všech přítomných 15 usnesení bylo přijato. Děkuji. Máme před sebou ještě 3 body. Ty se týkají majetkoprávních operací. První je žádost o odprodej pozemku, části pozemku. Navazujeme na zveřejněný záměr prodeje v Cihlářské ulici, protože jsme obdrželi připomínky od vlastníka sousedního domu, tak vlastně předkládáme přepracovaný návrh, který tyto podmínky nebo tyto připomínky zahrnuje. To znamená, že jak bereme na vědomí dopis žadatele, tak zároveň bychom souhlasili se zveřejněním záměru prodeje nově dle předloženého návrhu. Tak k tomuto materiálu, navrženému usnesení, kdo je pro? Všech 15 usnesení bylo přijato. Děkuji. A druhým materiálem je předkupní právo. Předkládáme materiál týkající se bytového družstva Oleška 400. V roce 2003 prodalo město Semily bytovému družstvu tento dům. Pozemek, na kterém je dům postaven, je města. K pozemku bylo ve prospěch města zřízeno předkupní právo. Takže byl prodán s pozemkem, promiňte mi to, a paní velebná vlastnice jedné bytové jednotky se rozhodla tuto odprodat a s ní i spoluvlastnický podíl. Dovolím si vás upozornit na svůj osobní střet zájmu, protože se jedná o rodinného příslušníka. Tak, k tomuto materiálu otevírám diskuzi k navrženému usnesení. Kdo je pro? Všech 15 usnesení bylo přijato. Děkuji. Posledním materiálem dnešního projednání je kupní smlouva. Na minulém zasedání zastupitelstvo schválilo zveřejnění záměru. Jedná se o 6 metrů čtverečných v ulici Makovcova. Teď schvalujeme předložené znění kupní smlouvy. K tomuto materiálu, k navrženému usnesení, kdo je pro? Všech 15 usnesení bylo přijato. Děkuji. Protože jsme vyčerpali všechny body programu, tak bychom přešli k interpelacím. Předpokládám, že nebudu dávat přestávku, že bychom jeli návaznosti, jenom se opticky bez brýlí dívám. Děkuji. Než začneme interpelace, jenom vás požádám, abyste chviličku věnovali pozornost, chtěla bych vám předat 3 informace. První jste obdrželi písemně, týká se dopisu na Liberecký kraj, týká se stavu silnic Libereckého kraje. Asi to nejpodstatnější, co
na tom je, že jsme zároveň dotazovali, jak to bude s opravou mostu, protože to je pro nás důležitá strategická dopravní tepna. V materiálu z Libereckého kraje jsme se dočetli, že v této chvíli probíhá diagnostika mostu, což znamená, že až z ní vyplyne rozsah nutných oprav, jestli bude třeba jít i do nosných konstrukcí. A nejpozději v červnu bychom měli znát výsledky této diagnostiky. Rekonstrukce mostu v každém případě je naplánována, ale na návaznosti na ten rozsah, který bude zjištěn, tak teprve bude vypracována projektová dokumentace a předpoklad té opravy je v období 2 až 3 let. Takže je to informace, která bych byla ráda, aby zazněla. A pak ještě 2 informace. Jedna se týká Českých dráh, tak jak jsem vám avizovala, tak jsme vyzvali České dráhy k tomu, aby vyřešili příchod k nástupišti na vlakovém nádraží. A já jsem obdržela informaci, že co se týká opravy budovy nádraží, tak situace je taková, že vlastní projektantský rozpočet stavby se zvýšil na téměř 30 milionů korun, 29,9. To znamená, to je investice, která by měla proběhnout do té nádražní budovy a do přilehlého prostranství. Je to vlastně cena, která je projektantská, to znamená konečná cena vzejde z výběrového řízení. Ale to, co vás asi nejvíc bude zajímat, že v tomto roce už právě by mělo začít, nebo měla by zahájena stavba být někdy v tomto roce a hlavní část stavebních prací proběhne v roce příštím. Takže jenom jsem vám chtěla předat tyto informace v rámci interpelací. Tak, otevírám bod interpelací. Pan místostarosta Sábl. Já nemám žádnou interpelaci, ale mám 2 pozvánky pro zastupitele a veřejnost. První je pozvánka na slavnostní vyhlášení ankety Sportovec města Semily za období 2016 až 2017, která se uskuteční v pátek 6. dubna v 17.30 v Kulturním centru Golf. A druhá pozvánka je na představení připravované sportovní koncepce a to se uskuteční ve čtvrtek 12. dubna od 16 hodin tady v divadelním sále, takže všichni nejenom sportovní příznivci jsou zváni na obě tyto akce. Děkuji. A další interpelace. Pan Pražák, pak pan Flekna. Tak pan Flekna. Takže děkuju. Já jenom jednu a chtěl bych, nechci to dělat, jak to je teďka ukrutně módní, most do Bitouchova. Máme zase ty OSB desky, se nám pomalu rozpadají, tak aby jsme zase nespadli. To je asi všechno. Dobře, děkuji. Já jenom zareaguju, že vlastně v rámci projektu jste si určitě všimnul, že vlastně lávka je vyprojektovaná, ale protože je to skutečně zase nákladná. Pochopila jsem, že chcete opravu USB desek, rozuměla jsem tomu no, správně. No, tu opravu zase, jak to bylo. Jasně, a děkuji. Ještě, jak to vypadá teda s rigrovou stezkou. Protože tam je teda stále, tam chodí spoustu turistů a je to čím dál víc naštěvovaný zase. Co se týká rigrovy stezky, tak v tuto chvíli pořád majitelem je církev té části, kterou vlastně dostali v rámci restitucí. My jsme s nimi jednali nedávno o tom, jakým způsobem se posunou dál, protože skutečně je potřeba tam začít hospodařit plán v rámci lesního hospodářství. Měla jsem jednání s lesním hospodářem, který má na starosti tohle území. Byli jsme ujišťováni, že musí dojít k tomu řešení, buď to v rámci spolupráce s městem, uzavření té pachtovní smlouvy, anebo že se o to musí postarat. Takže my je samozřejmě tlačíme k tomu, že jedno tohle řešení musí prostě v každém případě nastat, protože to je naše priorita a nejedná se jenom o Rígdovu, ale i o Kamenického stezku. Jedna z možností je třeba i vymezit jenom koridor té stezky, ale řekněme, že je potřeba hospodařit na celém tom území. Ono totiž, když to leží na stole, tak to vypadá jako obrovská lesní plocha, ale až když někdo přijde na místo, tak si uvědomí, jak obrovský problém je odtamtud dostat jediný strom, že ten náklad toho té těžby se samozřejmě obrovsky zvyšuje. Takže to si myslím, že je asi to, co teďka v rámci církve řeší, jakým způsobem k tomu přistoupit. Tak další interpelace, pan Praža. Já bych chtěl poprosit nebo požádat zároveň město, zástupce města, jestli by bylo možné
zjistit možnost využití potravinové banky v sociálních službách, který má město jakoby pod svou patronou, už to řeknu takhle. Myslím si, že tady máme 5 obchoťáků v Semilech, který mají nějaký normativní zásoby, který musí ze zákona odvážet do Liberce, a jestli by nebylo vhodno to využít tady ve městě, popřípadě v těch službách. Asi nejde jen o to, že by se mohly snížit třeba nějaké náklady na, dejme tomu, stravování, ale že by se i víceméně udělal takový společenský počin. Já na to odpovím tak, že se nad tím zamyslíme, že to konkrétní řešení nemám, jenom můžu použít to, že jsme to řešili v rámci Libereckého kraje, kde vlastně ta potravinová banka je, a já jsem se dotazovala na zastupitelstvu, jestli to Liberecký kraj zvládá, protože to nařízení přišlo v podstatě ze dne na den a v jiných krajích způsobilo problémy tím, že těch potravin bylo hodně, bylo potřeba je nějakým způsobem zpracovat, tak Liberecký kraj těch kapacit měl hodně. Neumím na to teďka konkrétně odpovědět, zamyslíme se nad tím, ani paní ředitelka sociálních služeb to teďka na místě nevymyslí, zkusíme se na to v každém případě podívat. Já to nemyslím teďka, jako určitě, jenom se na to zeptat, nemuselo by se asi nikam jezdit, já jsem se na to ptal jen tak jakoby povrchově, že by se to mohlo odebírat přímo tady z těch supermarketů, co jsou v Semilech, a tu administraci by tam prostě prováděl Liberec, jakoby potravinová banka Libereckého kraje. Možnost by tam asi určitě byla, protože já jsem se právě ptal, protože nejsou Semily vůbec jakoby zahrnutý, tam jakoby nikdo, a prej pokud ta nějaká jakoby spolupráce bude, budou jenom rádi a asi by to šlo využít. Paní ředitelka z Potravinové banky. Můžu? Ano. My jsme to za Fokus zkoušeli před 2 lety, potravinovou banku, a my bychom to teda uvítali, pokud nás zbrzdilo to, že bychom si pro ty potraviny museli jezdit do Liberce. Pokud by bylo výdejní místo tady v Semilech, v některém těch supermarketů, tak by to bylo skvělé. A ještě skvělejší by bylo, kdyby ten prvotní poplatek uhradilo město, protože potravinová banka chce po zařízení sociálních služeb prvotní vstupní poplatek. Nebo před 2 lety chtěla. A myslím si, že to bude chtít i tak. Ještě jednou. Vnímám to, napsala jsem si to, začneme to řešit. V tuhle chvíli já ty podmínky neznám, víte o tom teď víc než já, takže začneme se na to, jako podíváme se na to, protože pokud tam žádné překážky nejsou, tak samozřejmě hurá, jupí, okamžitě to budeme zařídit, ale bude tam pravděpodobně nějaká legislativní potřeba, musíme se nějakým způsobem posunout, že jenom teď mě okamžitě napadá, že veřejné prostředky do jiného zařízení, darovací smlouvu o spolupráci a tak dále. Není potřeba, rozumím tomu, podíváme se na to. Děkuju. Někdo další interpelace? Pan Mašek. Já bych se chtěl zeptat, kdy, v kterým termínu začnou se pokračovat v těch ty komunikace, ty kruhové objezdy a další, protože nějak moc se na tom v současné době nehejbe. A s tím, že kruhový objezd, který je u školy, bylo slíbeno, že tam ten betonový sloup, co tam byl, že tam bude daný, tak bych rád, kdyby to tam bylo, protože se zase lidi ptají. A druhá věc je čištění komunikací, hlavně kraj s krajem, kdy asi začne probíhat, protože ten hlavní průtah máme krajský a my už uklízíme i ty, co jsou pro město, tak uklízejí i krajskou komunikaci, tak bych rád, kdyby ten kraj to doopravil, taky do toho něco vrazil. Tak já to vezmu postupně. Patník bude, slíbili jsme, bude, znovu ujišťuju, bude. Pardon, Pirám, děkuji, promiňte mi to. Druhá bylo čištění komunikací, v Semilských novinách vyjde komplet, harmonogram, jak budou čištěny komunikace, pan Boreš se tím intenzivně zaobíral a sladili jsme se co nejvíce s krajem, aby jsme využili maximálně to, že ten čistící stroj tady krajský bude jezdit, aby se ty silnice uklidily. Co se týká zahájení prací na okružní křižovatek, tak poprosím pana vedoucího dopravy, pana Hubačíka. Takže dobrý večer. Tam docházelo ke zdržení, protože neustále se protahovalo to chladné počasí, kdy mrzlo, a firma je omezená prostě uzavřením ty smlouvy o ty zakázce, že tu stavbu musí provést za 150 dní a v současné době jim zbývá 40 dní. Tak nechtěli vůbec riskovat to, že by museli práce přerušit kvůli špatnému počasí, tak se to posunulo až na půlku dubna. Teď, co mám poslední termíny, tak ta největší uzavírka by měla začít 9. dubna.
Děkuju. Tak někdo další interpelace, pance? Já bych chtěl trochu otevřít záležitost parkování, protože mám pocit, že je to v Semilech teďka velký problém. On je to problém podle mě delší dobu, ale tou výstavbou, zejména ty okružní křižovatky u Komerční banky, se ten stav hodně zhoršil. A myslím si, že by bylo potřeba urychleně začít pracovat na nějaký koncepci parkování v Semilech. Děkuju, mám pro vás pozitivní zprávu, protože jsme vlastně sestavili skupinku, která probírá právě parkování jako takové, odbor dopravy, městská policie, ORSM a tak dále. Probírali jsme několik variant. Jednak jsou možnosti parkování, které budou možné udělat hned, typu na Olešce, kde vlastně skutečně nějakým dosypáním štěrku můžou vzniknout parkovací místa. Chtěli bychom se pokusit uvolnit prostor, protože máme avizováno, že bude odstaněná vlastně stavba Rony na autobusovém nádraží a i tam se naskytnou nějaké možnosti. Vedle katastru chystáme aspoň nějaké možnosti. Budeme se tím zaobírat v tom krátkodobém hledisku, ale i v tom dlouhodobém k tomu průtahu, tak jak jsem tady avizovala, že vlastně ve studii k průtahu jsou naplánovány dost výrazné jako rozšíření parkování jako takové. Takže je to jedna z priorit, kterou se skutečně musíme zaobírat, protože parkování dělá problém. Třeba v řekách opravdu nejenom Jizerskou, ale i tím přidáním velkých parkovacích ploch. A budeme se snažit vymyslet i třeba jedno parkovací místo, protože může prostě pomoci a ulehčit parkování po městě. Děkuju. Někdo další? Pan Mládek, promiňte, pojďte. Dobrý podvečer všem. Já mám takový dotaz k tomu kiosku na koupališti budoucím. Kdyby měl být, dal by se aspoň propojit s fotbalovým hřištěm, aby byl multifunkční, nebo ty náklady na ně budou nějaký vyšší, protože těch kiosků už je dost, se mi zdá. A nebo jestli by nešel koupit mobilní a používat ho třeba v zimě na kluzišti, když v létě bude stát na koupališti. Nápad. Pak mám teda další dotaz, což se týká nemocnice, konkrétně zubního oddělení. Jenom takový dotaz. Ta firma sama, která nepodepsala smlouvu, se má podílet na nějakých nákladech. Nerozuměl jsem, jakým, nebyla tam nějaká dotace na ta zuborská křesla nebo na ten prostor. Protože sám jsem čekal na to, že tady budeme mít zubaře. Zubaře já nemám. Slyšel jsem, že i nějaký semilský zubař se hlásil do nemocnice, snad má být už v Brodě. Je mi líto, že nemáme zubaře a myslím, že těch obyvatel bez zubaře je moc. Co k tomu všechno udělat, aby jsme tomu pomohli? To je téma, kdybych vám tady mohla říkat 3 hodiny, pro co jsme všechno pro to udělali, aby jsme měli získali zubaře. My se toho projektu nevzdáme v žádném případě, protože to je projekt dobrý a chceme mít zubaře. Můžu vám znovu zopakovat, že to není vůbec věcí města, ale my uděláme všechno pro to, aby jsme nějaké zubaři získali. Ty dotace jsou na vybavení těch konkrétních zubařů. To je teďka věc, která se objevila nově, kdy vlastně ti mladí zubaři nebo ti, kteří půjdou do oblasti, kde jich je málo, tak můžou získat dotaci na vybavení. Samozřejmě to bude první, po čem sáhneme, ale musíme teďka zrekonstruovat tu budovu, aby ty ordinace byly prostě funkční. Je tam k tomu potřeba spoustu technických věcí, to vy budete chápat, jako jsou výběvy a vlastně destilace, teď se omlouvám, nemůžu si vzpomínat ten výraz, sterilizace nástrojů a tak dále. To je prostě potřeba, to se udělat musí. A pak je potřeba taky sehnat ty lidi, kteří do těch ordinací půjdou. A na to vyvíjíme veškeré aktivity, které půjdou, protože pan doktor Macko s námi připravoval projekt na 8 zubařských ambulancí. To, co jste tady zmiňovali, pro mě úplně nová informace, nevím o tom nic, ale předpokládám, že kdyby kdokoliv projevil zájem, že bude chtít pracovat v nemocnici, tak se všichni přetrhneme, aby jsme to zařídili, protože je naší prioritou, aby tam ta péče byla. Co se týká kiosku, Biotop v rámci svého provozu nepotřebuje jenom občerstvení, ale potřebuje to zázemí. Musíte se někde převlíknout, musíte mít nějakou kabinku, musíte mít nějaké sociální zařízení. A to samotné občerstvení je úplně minimální na tu plochu právě proto, aby ty náklady byly co nejnižší, protože těch koupacích dnů třeba nemusí být tolik, to si samozřejmě uvědomujeme. Ale propojit to s kabinama si nemyslím, že je úplně ideální, protože to by znamenalo celou změnu toho prostředí jako takovou. My předpokládáme, že by to provozovalo sportovní centrum, vlastně v rámci toho, že v zimě provozuje kluziště a v létě by provozovalo Biotop. Ale děkuju za ten názor. Pan místo starosta chce reagovat. Já jenom doplním tu informaci o tom financování.
Tam šlo o to, že pan doktor Matko dlouhodobě projevoval zájem zde ty ordinace vybudovat. Akciová společnost provozující nemocnici v dobré víře připravovala projekt přesně podle jeho požadavků, to znamená 8 ordinací, laboratoře, dentální hygiena a tak podobně. To znamená, že všechno bylo realizováno tak, jak on dlouhodobě požadoval, jak nás v e-mailech ubezpečoval, že ten projekt má zájem a vynaložil za to nemalé prostředky. Takže jde vlastně o to, aby on se podílel na těch projekčních nákladech, které do toho akciová společnost vynaložila a nebyly malé. A můžu se zeptat, na čem to ztroskotalo? Proč nechtějí? Nebo je to... Tak pan doktor Macko nepodepsal smlouvu, my jsme mu zaslali první variantu smlouvy, která byla tady v zastupitelstvu, k tomu zaslal nějaké připomínky, ty byly zapracovány, říkal jo, jo, všechno v pořádku, pak když jí měl podepsat, tak zase vymyslel nějaké další připomínky a tak dále. Prostě jeho představa byla asi taková, že akciová společnost, potažmo město, by to všechno kompletně zafinancovalo a on by si přišel k hotovýmu a ideálně ještě s korunovým nájmem a aby na to mohl jenom vydělávat a nemusel do toho nějak investovat. Já to jenom doplním, že má to i administrativní překážku v rámci akreditace toho pracoviště na ministerstvu zdravotnictví, takže není to jenom tento důvod, ale my oficiálně vyjádření v tuhle chvíli nemáme, takže budeme pana doktora Macka vyzývat, aby se k tomu vyjádřil, aby se k tomu nějak postavil, protože vlastně víc než rok jsme, nebo nějaký minimálně půl rok jsme ten projekt připravovali, takže je v našem zájmu, aby se k tomu postavil, jestli budeme v něm pokračovat nebo ne. Všichni chceme zubaře, opravdu je to pro nás priorita. Tak nějaká další interpelace? Pokud nejsou, můžu já ještě, ano. Než skončíme. Pan Sábel začal pozvánkami, tak jestli dovolíte, já pozvánkou skončím. Chtěla bych všechny vás zastupitele, vás přítomné a samozřejmě širokou veřejnost pozvat už na 21. ročník festivalu Patříme k sobě, který připravuje Podkrkonošská společnost Přátel dětí zdravotně postižených. 4 dny, 2 večerní koncerty, 6 dopoledních koncertů pro děti v základních školách, ale ten pro vás, pro semiláky, ten nejdůležitější proběhne v úterý 17. dubna od 6 hodin v kulturním centru Golf. Tak přijďte, stojí to za to, zážitek bude krásný. Děkuji za tu pozitivní tečku. Já jenom ještě technickou jednu záležitost dodatečně omlouvám pana magistra Farského, který bohužel při hlasování o bodu biotopu musel být v rámci přímého přenosu do rozhlasu, takže proto nebyl přítomen. Já za sebe vám avizuji, že si pořád myslím, že projekt biotopového koupaliště je správný. Zvážím, jestli ho předložit na nějaké další jednání zastupitelstva, až budeme v plné šíři a doplnit tu informaci, abych vás přesvědčila o tom, že ten projekt je dobrý, pro semily přínosný a že je dobře ho zrealizovat. Takže pokud nemáte nikdo nic jiného, tak já vám moc poděkuji za dnešní projednání. Další jednání zastupitelstva je v květnu a končím dnešní zasedání. Děkuji, přeji všem hezký večer.